Dobré dopoledne všem. Na dnešním a následujícím semináři CTS přivítáme naše bývalé členy. Byla trochu rvačka o hezké termíny, protože čtvrtek 29.2. se nepoštěstí tak úplně každý rok, ale 22.2. je taky dobrý. Takže přijal Nik Balaš, jsme moc rádi, vítej tady v domácí půdě, že to tak vnímáš. Spíš jenom pro hosty řeknu, že Nik je sociální antropolog, vystudoval v Plzni a doktorát na Fakultě humanitních studií Univerzity Karlovy. Zabývá se, teďka vlastně působí v technologickém ústavu, zabývá se státním socialismem, mocenskými vztahy a roli vědy a vědeckých institucí v tomhle poli, což bude vlastně i dnešním tématem, který předávám. Děkuji Cyrile moc za včerý přivítání a za uvedení. Je pro mě velkou podstou tady být na čtvrtečním semináři. Je to že úplně skvělý. Je to ještě o to víc skvělý, že tady jsou nejenom lidi, kteří státní socialismus zažili, ale taky takoví, kteří o tom něco napsali, tak myslím si, že to bude o to zajímavější ten dnešek. A já jsem se díval, vlastně já jsem tady byl přesně 5 let nazpět, kdy jsem tady prezentoval úplně poprvé. A prezentoval jsem tady vlastně, nebo bylo to úplně byla první příležitost, kdy jsem byl nucený si připravit prezentaci, která byla vlastně jako delší než takový ten klasický konferenční formát. A z té prezentace se nakonec zrodila jedna kapitola v mý disertační práci a pak i v knize. Ta kniha by měla být nejpozději příští rok, nakladatelství Berghahn Books. A je to v zásadě takový jako výsledek výzkumu, kterýmu já jsem se věnoval posledních mnoho let. No a dneska já bych vám tady chtěl udělat takový výtah z té knížky ze dvou jiných kapitol. Berte to trošku jako takový knižní promo, ale zároveň to vemte trošku jako experimentální povídání, protože v tom rukopise já jsem načrtnul některý možnosti, jak se podívat na státní socialismus, jak se na něj podívat trošku jinak. A tyhle věci já bych tady dneska chtěl trošku víc rozvést, tak jak mě ta knížka nedovolila. A tak vlastně, jak já jsem, jako, protože že napíšete rukopis, tak o tom tématu přemýšlíte pořád. Takže k vám přicházejí nový a nový inspirace, nový a nový zdroje, tak tohle bude taková trošku rozšířená něčem a experimentální verze. Čem bude experimentální? Bude to experimentální v tom, že mě napadlo, nebo přišlo mě zajímavý, podívat se na státní socialismus jako skrze koncepty politické antropologie. Pro ty z vás, kdo nevědí, co je politická antropologie, tak to je taková klasická podspecializace kulturní a sociální antropologie, která se vymezovala vůči takovému pojetí neevropských nestátních společností, který mělo za to, že se, když přijedete někam do africké džungle, tak tam lidi žijou v nějaký neorganizovaný anarchii. Politický antropologové ukázali, že i v těchto společnostech existují nějaký politický systémy a začali o tom psát, začali o tom bádat. A takový významná první práce jsou africký politický systémy, sborník z roku 1940, což je taková, dalo by se říct, bible politické antropologie. No a vy si pravděpodobně můžete klást docela dobrou otázku, čem by nám ta politická antropologie mohla pomoci ve studiu státních společností. No a nejenom nějakých státních společností, ale třeba takových společností, jako je státní, jako byl státní socialismus, kde stát měl takovou vlastně dominantní pozici a měl až takovou hypertrofovanou povahu. Čemu nám teda pomůžou poznatky z neevropských nestátních společností. Pro dnešní povídání navrhuji následující znovu. Začali bychom nějakým kratším povídání, nebo možná kratším, nebo tak na půl hodiny, o politické antropologii. A pak bychom se přesunuli k tomu, co mě vlastně zajímá, k státnímu socialismu, a k oboru, kterýmu se říkalo etnografie a folkloristika. Budeme se dívat na 70. a 80. léta na době po Pražském jaru, nebo začneme vlastně Pražským jarem,
Zaměříme se na dva ústavy, na katedru etnografie a folkloristiky na Filozofické fakultě v Praze a na Ústav pro etnografii a folkloristiku Československé akademie věd, taktéž v Praze. Až se podíváme, jakým způsobem došlo ke konsolidaci těchto oborů na začátku 70. let, jakou roli v konsolidaci hrál Antonín Robek, o kterém pravděpodobně řada z vás tady slyšela, a jakým způsobem on panoval, mě zajímá, a jaký důsledky to pro ten obor mělo. Možná pak zjistíme, že oproti některým retrospektivním narrativům to mělo důsledky docela nečekané. A cílem celého toho povídání je vlastně ukázat nebo pokusit se nastínit nějaké možnosti, jak jinak studovat státní socialismus. Já bych proto začal... Já bych začal teda povídáním o politické antropologii. A začal bych textem v roku 1963, který napsal americký antropolog Marshall Salins. Ten text se jmenuje Poor Man, Big Man, Rich Man, Cheap, Polyglots in Melanesia and Polynesia. Salinsův text vychází jednak z rešerše sekundární literatury, jednak vychází z jeho výzkumu, který podnikl na ostrově Moala, což je součást Fidži. A Salins se v tom textu pokusil nastínit nějakou takovou dichotomii, nějaký rozdíl mezi politickými systémy, které se objeví v Melanésii a které se objeví v sousední Polynésii. Možná ještě něco málo k Marshallu Salinsovi. On je žákem Leslieho Whitea, pod kterým studoval na Univerzitě Michiganu, a kde se svými kolegy se snažili nějakým způsobem oživit evolucionistické schéma, které bylo v antropologii dominantní hlavně v 19. a na začátku 20. století. Myslím si, že když se řekne antropologický evolucionismus, tak i ti z vás, kteří se antropologií nezabývají, pravděpodobně o něm něco slyšeli. Předpokládám, že jste slyšeli jména jako Edward Brynner Taylor, James George Frazer nebo Henry Morgan, to jsou shodou okolností autoři, kteří byli, nebo jejich díla byla předložena do českého jazyka. A tenhle evolucionismus někdy ve 20. 30. letech docela upadal, protože se ukázalo, nebo nastupivší generace antropologů měla za to, že je to spíš nějaká spekulativní verze lidské historie a chtěli teda dělat vlastně proti evolucionistům požádný výzkum. No a Marshall Salins byl jeden z těch, který se v polovině 20. století podílel na jakési renesanční schématu, kde už jako nehrála roli nějaká lineární evoluce, ale bylo to řekněme takové komplexnější. A produktem tohoto bádání nebo téhle renesance je právě i Salins text. Ten text není jednoznačně evolucionistický vůbec, spíš se zdá, že nastínuje nějakou typologii politických systémů, která je lokalizovaná právě do Melanésie a do Polynésie. Předpokládám, že možná někteří z vás, kdo mají blízko k archeologii, tak slyšeli jméno jako staršího kolegy Elmana Service, který se věnoval vlastně evoluci politických systémů. Kam jinda projektu dneska není. Na Tajvanu. Tak. A co ten Salinsův text říká? To je to důležité. On vlastně je tady rozdíl nějaký ideálně typický mezi polynéskými a melanéskými systémy. On samozřejmě říká, že to neznamená, že když překročíte hranice Polynésie a Melanésie, tak se automaticky změní ten politický systém. Říká, že to spíš něco, co v těch regionech převažuje. A tenhle ten rozdíl se dá vystihnout jako rozdíl mezi takzvanými big meny a takzvanými chiefy, neboli náčelníky. Ti big meny jsou typičtí pro Melanésii. A když se podíváme na ty melanéské politické systémy, které ty bigmeni vyvíjí, tak je to tak, že v Melanésii neexistují žádné úřady bigmena. Bigmenem se můžete stát jenom ve chvíli, protože tady je příklad bigmena. Bigmenem se můžete stát ve chvíli, když si získáte následování. Když si získáte následování svých soukmenovců. No? Získáte si ho nějakým svým konáním. Jak říká Marshall Salins, leadership is a creation, protože jste šéfem, že se stanete šéfem, je nějaký váš výtvor. A je to výtvor toho, že si získáte následování. It is a creation of followership. Jako big man si vytvoříte vlastní praxi na základě toho, že kalkulujete se štědrostí. Lidem kolem sebe dáváte a tímhle si je zároveň zavazujete. Zdává vám nějaká frakce, nějaké následování.
A vy s těmi lidmi můžete šikovně pracovat, můžete mobilizovat, můžete motivovat a můžete získávat produkty jejich práce. A tyhle produkty práce používáte dál při rozdělování mezi vaše soukmenovce nebo mezi lidi z jiných kmenů, rozšiřujete vlastní síť a zároveň si musíte dát pozor na to, abyste ty vazby, které navážete, neustále upevnili. Takže je to vlastně taková každodenní práce. Udržovat si svůj skupinu. Kromě toho, že musíte umět kalkulovat štědrosti jako bigman, jako spirující bigman, musíte mít i nějaké schopnosti, které vaše soukmenovce považují za důležitý. A jedním takovým, jednou takovou schopností, která se hodně cení, jsou nějaké retorické schopnosti. Protože vy musíte lidi umět přesvědčit. A tohle je typické právě pro ty bigmany. No, protože i tou retorickými dovednostmi jste schopni se nějak ty lidi udržet. No a když takový bigman v Melanésii zemře, tak dojde vlastně k politické krizi, protože tím, jak je ta bigmanova moc osobní, je vlastně individualizovaná, tak s jeho smrtí zanikají i ty individuální sociální vazby, které on vytvořil. Takže padne ten systém, nebo padne ta politická moc a objeví se tam prostor pro nový aspirující bigmany, aby zaujali místo toho zemřela. Tohle je hrozně hezký kontrast s tím, co Marshall Salins popisuje o Polynésii, kde jsou ti náčelníci, protože když se bavíme o náčelnících, tak náčelníci jsou dosti odlišní oproti těm bigmanům. Prosím tě, a ten boj těch aspirantů je něčím nějak jako dopršený? Je pak nějaký rituál, kde se rozhodne, který z nich teda jako je? Takhle dále ho teda nevidím. Jo, ale myslím si, že je to tak, že těch bigmanů je tam víc. Může se jim být paralelní. Ne, se jim být a ty Polynésii, tak oproti těm bigmanům, tak o náčelnictví můžeme hovořit jako o úřadu. Jo, zkrátka, vy se nestanete náčelníkem tak, že si získáte nějakou frakci, ale vy se náčelníkem stanete tak, že budete instalováni do úřadu, což je pravidla na základě nějakých genealogických vazeb. Jste něčím synem, jste něčím vnukem, jak to těchto společnostech bývá běžné. To znamená, že vy, když se stanete náčelníkem, tak máte nějakou moc, která ale není vaše osobní, ale je to moc, která je vtělená do toho daného úřadu. Ten úřad, tak zpravidla souvisí ještě s nějakými představami náboženskými, které vlastně ten úřad nějakým způsobem posvěcují a dodávají tomu danému náčelníkovi autoritu. To znamená, že to, co on řekne, je v zásadě svaté. Zároveň má nějaký automatický nárok na produkt svých podaní. A to, co řekne svaté, bez ohledu na to, jestli je schopný rétor nebo ne. No, což zase kontrastuje s tím melanéským bigmanem. No a v případě, že náčelník zemře, tak to vlastně není žádný problém, protože ten politický systém vlastně má nějakou permanenci, má nějakou vlastní setrvačnost, která není závislá na životě a smrti jednotlivých lidí. No, to znamená, že ten systém přetrvá a do toho úřadu je instalován nový. No. Já samozřejmě nejsem expertem na Melanésii a Polynésii, kdyby vás to zajímalo, doporučuji tímhle tím textem začít. No. To by se zajímala úloha toho chudáka, když tam vystupuje přímo titul toho článku. Jo, vidíš, to asi teďka nejde, my jsme dobrý tiket svalby, to šlo by jinak. Tak doufám, že to nevím. Můžu pozitivit, jako liší se tohle nějak od toho, když Weber rozlišil to tradiční a charismatický vůdcovství, tak je tohle něco jako, je to totéž, nebo je to něco jiného, nebo? Já myslím, že by se tam určitě dali najít předivy. Já nejsem teda expert na Webera a myslím si, že sále z těch 50. a 60. letech on taky možná měl načtení. Ale nejsem předtím jistý, že sále se ročník 1930, jo. Relativně mladý na to a jako neměl jsem pocit, že by to tam hrálo roli. Jo. Tomhle stádiu jeho kariéry. Můžu k těm chudákům, jo? Tam na Melanésii, tam nejsou žádný velký zvířata
A člověk se tam hrozně blbě dostává k bílkovinám. A jedna z možností, jak se dostat, jako pořádně se najíst, je chodit po těch Big Benských jako slavnostech a prostě co 14 dní si prostě dát vepřový pečínku, protože oni jako svoji moc obvykle distribují tím, že mají spoustu prasat a teďka některý z nich jako dávají na různých festivalech nebo při různých tohle jako klumání. A pro spoustu lidí je to jediná možnost, jako v těch horách nejsou ani řeky, kde by byly pořádné ryby, jakože by tam chodili pravidelně na ryby. To je mnoha půdalka, že jo, se dají. Tak díky, doufám, že to jako odpověď, proč už stačí. Rada jako v tomhle má větší expertizu než já. Určitě na tomhle, co si je. Nicméně já tohle, se o tohle ještě jako odpíchnu, protože možná by bylo jako chybou si tyhle ty systémy absolutizovat, protože je dost možný, že za vhodných podmínek proti melanézy ty pigmeni vlastně usilovali o nějak jako účinně tu moc, kterou získali permanentní. A stejně tak je dobrý si, nebo možný si představit ty polynéský náčelníky, že operují s nějakou sférou moci, která je vlastně věze osobní. Že vlastně to, že jste náčelníkem jako dobrý, máte automaticky nějakou moc, ale zároveň jsou tam ještě v tom nějaké jako další věci, že si můžete tvořit nějaký kliky kolem a s tímhle bych vlastně rád dál nějak pracoval. Tahle ta dichotomie se stala jedním z inspiračních zdrojů francouzského sociologa Pierre Bourdieu, který v 60. letech dělal výzkum Kabíly, mezi Berberama a Kabíly v severním Alžírsku, co je pohoří Atlas. A napsal o tom řadu prací, já budu dneska vycházet z práce The Logic of Practice, která vyšla v roce 1980 původně, a ve který on o tom svým výzkumu mluví. Možná dobrý představit Pierre Bourdieu trošku. On původně studoval filozofii, což se pak tahle inspirace prolíná celým jeho dílem. Pak v 60. letech se věnoval antropologickému výzkumu, kdy byl hodně ovlivněný Levi-Straussem. A pak až později se vlastně obrací spíš ke studiu současných státních společností, nebo to, čemu můžeme říkat v jistý míře moderní společnost. Právě v tom The Logic of Practice on vychází z nějaké inspirace Marshalla Stalince, ale zároveň hodně vychází z Marshalla Mosse, to je nějaká reinterpretace jeho eseje o darování, jak se rád dostal. A když si vezmeme tu Stalincovou dichotomii mezi tou polynézí a melanézí, tak Bourdieu vlastně vyrve z toho geografického kontextu a vytvoří nějakou obecnější typologii. A to je typologie mezi elementárním a objektivním modelem nadvlády. Tady bych se na chvilku zastavil. Já když jsem psal anotaci pro dnešní povídání, tak jsem tam psal elementární modus vlády. PES. Je důležitý říct, že je to, nebo takhle, myslím si, že správný překlad by byl modus nadvlády, protože tam nejde jako o nějaký jako jenom systém vládnutí, ale zároveň o systém toho, proč někteří aktéři mají moc a jiní nemají. Že jsou tam nějaké mocenské asymetrie, jo? Proto je lepší mluvit o elementárním a objektivním modu nadvlády. Ten elementární modus tak je právě viditelný u Kabily, který trošku v tom Bourdieuově výčení připomínají melanéza. Tady bych rád ocitoval některé věci, omluvte ten jako trošku kostrbatý překlad, protože když tam byla přeložena do češtiny, tak jsem se snažil, že jsem mohl. Bourdieu píše, člověk vlastní, aby dával, ale zároveň vlastní dávání. Dar nenásledovaný protidarem se může stát druhým trvalým závazkem. Jediná uznávaná forma moci, uznání osobní loajalita nebo prestiž, je ta, která je na vyhledávání. V takovém světě, tedy ve světě elementární formy nadvlády, existují pouze dva způsoby, jak člověka získat a dlouhodobě si ho udržet. Dluhy a dary. Otevřené závazky ekonomické povahy a morální závazky a emoční sympatie vytvořené a udržované štědrým darováním. Tady v tomhle to myslím si, že vyniká Marcel Mauss. Jehož esej o daru vlastně spočívá v tom, že on ukazuje, že když darujete, tak to není automaticky nějaký jenom jako akt altruismu, ale zároveň je to něco, co vytváří očekávání proti daru. To znamená, že vyvstává v tom nějaká sociální vazba, nebo tím darem se tvoří sociální vazba, se očekává reciprocita.
Určitě tohle trošku radikalizuje, protože ukazuje, že tím, že vy darujete, tak zároveň vytváříte mocenskou asymetrii, nebo má to potenciál vytvořit mocenskou asymetrii. Tohle je něco, co znáte, že když se řekne, se bavíme třeba o kmotrech, jsou lidi, kteří v nějakém sociálním prostoru dokážou darovat, a lidi, kteří jsou kolem nějak, kteří se zavazují tím darováním, vlastně nikdy nemají schopnost ten dar oplatit, nebo jsou ve velmi nevýhodné situaci. Takže tam vzniká vlastně nějaká mocenská asymetrie. A tohle je přesně ten způsob uvažování, který Bourdieu používá při reinterpretaci Marcela Mousse. No a dále Bourdieu píše, dominantní aktéři se v podmínkách tohoto modu nemohou uspokojit s tím, že nechají systém, kterému vládnou, aby se vyvíjel samovolně. Tyto dominantní aktéři musí pracovat přímo, každodenně, osobně, aby tvořili a znovu vytvářeli podmínky nadvlády, které však ani tak nenabízejí žádnou jistotu. No a elementární modus nadvlády hezky pregnantně bude charakterizovat jako přímou nadvládu jednoho člověka nad jiným. Tam je důležitý to přímý a je důležitý i to, že je to závisí nebo týká se konkrétních lidí, kteří se nějak jmenují a mají nějaký, jsou to jako ty konkrétní jedinci, ten jako jediné obecně. No a tenhle ten objektivní, ten elementární modus je dán do prostředu objektivnímu modu nadvlády, který je naopak postavený na neosobních vztazích, nějakým neosobním druhům panování, neosobním druhům nadvlády. Jsou k tomu připravený nějaký pravidla, nějaký regulace, nějaký permanentní úřady, které vlastně tu moc nevykonávají osobně. Jo? Samozřejmě, když jsme tam takhle přemýšlíme, jak si říkáme, jasně, jako neplatí to úplně absolutně, ale je to něco, co je pro tenhle ten modus ty objektivní formy nadvlády nejistý. A tenhle ten systém, ten modus, tak má nějakou vlastní permanenci, která přesně není závislá na konkrétních jednotlivcích. Takže není třeba, abyste ten modus, jako ten melanéský big man nebo kabilský předá, každodenně udržovali tím, že se prostě ty lidi, že s nimi nějak komunikujete, že si je zavazujete. Tohle myslím, že by tak jako stačilo, pokud je o tu politickou antropologii. Toho můžu se jenom ujasnit. Já furt mám potíže s tím, když mluvíte o asymetrii v mocenském vztahu. Jo. Může být mocenský vztah jiný než asymetrický. Já tomu to jako nerozumím, protože jako tohle to mně přijde jako takovej, když se to takhle říká, tak je to pak jako už jenom nahrávka k tomu, kdy se z moci a z mocenskosti dělá nějaká sociální patologie, což je taky strašně často dneska. A jako já vlastně nevím, jako co to sleduje, když jako říkáte, že jako moc je jedna věc a asymetrický vztah je druhá věc. To se mi zdá, že trošku jako vlastně říká. Já si takhle, jak potom, jak to říkáte, tak s tím bych se asi jako nestotožil, nebo já jako nedovedu to poznat v tom, co jsem říkal. Jo. Nicméně jako je možný, že jako tohle to jako konotovalo. Vy jste říkal o tom, že do mocenského vztahu se tím vnáší asymetrii. Tak to byla možná nešikovná formulace. To spíš nešikovná formulace teda. Do vztahu se tím vnáší asymetrie. No, jako ten mocenský vztah, jak by ho chápal Bourdieu a jak já chápu Bourdieu, je vztah, který je z principu asymetrický. No, je to tak. Tak jo, děkuju za učení. Ale podle mě třeba partnerský vztah, to je typický vztah, který může být symetrický, ale zároveň jeden nad druhým mají nějakou moc, že jo? A tak protože pojď se potáhneme nějakou kompromisu. Dialektika pána a raba, tam je jako symetrie nějaká, jako je. Není to jednosměrné. Takže samozřejmě ty symetrie a asymetrie jsou jako různý. V tom vztahu se uplatňuje hledacos. To je prostě asymetrie nebo symetrie ve vztahu aktivní, pasivní, asymetrie, symetrie ve vztahu prostě ten, kdo něco má, ten, kdo něco nemá a tak dále. Těch věcí tam je celá řada, ale když vůbec začneme mluvit o moci, tak mám pocit, že tam, že de facto mluvíme o asymetrii nějakého typu a mluvit o tom tak, že se prostě mocenský vztah něčím stává asymetrickým, je vlastně... Ne, to máte pravdu, to máte pravdu. Říkal. Ne, dobře, tak to byla špatná pomoc. No, já jsem si to jenom prvě, jestli tam něco tím je sledovaný. Ne, určitě, že tenhle sledovaný ho nedělá. Každopádně děkuju, to bylo přesně. Ještě než teda opustíme hájemství politické antropologie, tak bych se zastavil u Maxe Glockmana, což byl politický antropolog, který byl hlavně jako aktivní v 50. a 60. letech a spojený s
takzvanou Manchesterskou školou sociální antropologie, která se spíš než na tenhle prostor, co orientoval Marshall Salins, tak se orientovala na studium afrických společností, hlavně protektorát střední Afrika, myslím, že se to jmenovalo, protože ta dnešní část je víc než Jihoafrická republika. A oni, Blockman s kolegy, ty se zabývali taky prostě rolí tamních náčelníků a vesnických předáků. A oni vlastně hezky ukazují jednu takovou věc, která je možná trošku v rozporu s takovým přístupem, který máme tendenci zaujmout, když přemýšlíme o lidech, kteří jsou v pozici autority. A když přemýšlíme o lidech, jako jsou náčelníci, jako jsou králové, jako jsou prezidenti, tak máme pocit, že v nějaké doméně oni stojí na vrcholu a mají vlastně takovou jakoby nejvyšší moc nad tím vším, co mají pod sebou. A Glockman se právě se svými kolegy zajímal o to, jak vlastně ta role těch náčelníků vlastně není tak jednoznačná a jak je vlastně komplikovaná. Že často, když jste náčelníkem, tak vy, abyste si získali podporu, třeba v tom svém panování, tak musíte být vstříc svým podaným. Ale tím, že vyjdete vstříc nějakým podaným, tak tím si zároveň můžete pohněvat jiné podaný. Takže ta role toho náčelníka nebo té osoby v pozici autority je vlastně vždycky komplikovaná. Jo? A kromě těchto těch tenzí, které vycházejí vlastně zevnitř nějaký jako konkrétní třeba vesnice, tak Glockman s kolegy si všimali ještě jako jiných tenzí, které byly dané zase tím, že existoval nějaký jako systém domorodé autority, když o tom jako mluvit, jako systému je problematický, říct, že to mělo nějakou existenci nezávislou na těch kolonizátorech, je taky problematický, ale do jistý míry o tom tak můžeme uvažovat, že tam byl nějaký domorodý systém, k tomu tam byl ještě ta koloniální správa a každý ten náčelník tak musel vlastně mediovat nejenom mezi silama, které vycházely třeba z jeho vesnice nebo z jeho kmene, ale i mezi silama, které vycházely právě jako z jeho kmene a silama, které vycházely z požadavků koloniální správy. No, takže Glockman se svými kolegy vlastně ukazuje, že každá ta pozice autority je vlastně v něčem problematická. Tady bych úplně ukončil na naše exkurzi do politické antropologie. Nechal bych to trošku uležet a doufám, že některé ty témata, o kterých jsem tady takhle mluvil, tak vytanou. Mě napadlo ještě, ještě jeden krok dál, jako tady z těch kabelských velkých mužů se stanou, místo toho, aby rozdávali ty, nebo půjčovali peníze v obilí a tak, se stanou ty pausíkři, který sedí po kavárnách a zprostředkovávají tu moc, jo. A vlastně, že to má jako vlastně pokračování, že pak, když v momentě do toho přijde ten stát a to město a prostě ten systém se otevře z té vesnice, tak najednou je to o moci, o známosti, o klientelismu a už a najednou jsme vlastně... Takhle ty předbíháš. Spoiler. Ještě, no, ono to sice asi nebude moc souviset, ale jak jsem měl úplně na začátku ty obrázky toho velkého chlápka a toho náčelníka, tak jo, barva na sobě měla nějaký předměty, nějaký ornamenty, tak zajímalo mě, jestli autor se zabývá tady těmito rituálními symboly moci. Salins v tom textu se tím nezabývá, k tomu jsou, myslím, že mladší práce, které jsou docela dobrý, myslím, že Annette Weiner, Nan Simon a Frederick Damon se tomu věnovali, kteří vlastně navazovali na Malinovského výzkumy v Melanézii na Trobriánských ostrovech, kde vlastně popisuje nějaký rituální směrný systém, který se říkalo kula. A Malinovský byl vlastně jako průkopník, ale když použiju jako slovo vysvětlit, tak Malinovský jako taky zcela jako nevysvětlil nebo zcela ho nepopsal. Jo. A tohle dělali až tyhle autoři, kteří pracovali na přelomu 80. a 90. let. A ty to popisují právě víc a přesně se zabývají rolí těchto předmětů jednotlivých. A ukazují tam vlastně jako různý typy směny, která je ještě nějakým způsobem genderově diferenciovaná. Nějaký ty věci se týkají, jakoby, mají nějakou jako ryze utilitární hodnotu, nějaký ne. A ukazují to vlastně jako soutěž nějakou, která třeba zahrnuje jako celý jeden region, kde prostě lidi mezi tím jako jezdí na lodích. Jo. Tak to bych doporučil tuhle literaturu. A já mám pocit ještě, že tam opravdu je trošku rozdíl, protože já jako, že s tím Big Man systémem mám zkušenost ze Melanesie a tohle jako lidi, tohle nosí všichni. Tam není opravdu rozdíl vizuální mezi tím Big Manem a těma ostatníma.
Jo, ale naopak, když seš třeba tropický Africe, tam jsou ty králové. A to je opravdu úřad a prostě ten toho krále poznáš na první ten, takže klidně je možný. Že jako to, co říká Honza, já nevím, jak to platí, ale že opravdu ten náčelník má ty vnější jako insignie, jasně, jo, a ten big man ne. To je určitě, jako, je dost pravděpodobný, a tady toho nevidím já, že ty podmínky, které vládnou v těchto těch regionech, tak umožňují prostě jinak tvořit tyhle insignie. Jo. Nicméně třeba, i když jako bychom mluvili o nějaké jako relativně jako že to jako relativně chudý ten milanéský, když jako na základě toho jednoho obrázku tady těžko se toho domůžovat, tak třeba to, co popisoval Malinovský a ty dva rituální předměty, jejichž jména si nevzpomenu, tak nejde jenom o to, že nějak vypadají, ale i to, že jsou to konkrétní rituální předměty, že mají ještě nějaký vlastní jméno a dodávají tím jako větší prestiž. Jo? Takže nemusí úplně jako být nějaký jako hrozně bohatý, ale můžou být prestižní na základě toho, že to jako prošlo rukama jiných lidí. Vlastní biografii. No, tak. Mně se hrozně líbí termín on to Tolkien, že dostal do těch hobitích paměti. Tomu se říká pamětina a je to opravdu, že když někam jedeš za tím zvládným příbuzím, tak to přivezeš a tohle měl ten a mají ten rodokmen, tak bych navrhoval to používat jako pamětina. Já bych se teda s dovolením posunul do českého hobitina v roce 68. Taká část budu číst. Asi teď není v našich silách úplně rozebrat, co všechno vedlo k pražskému jaru, co vlastně pražské jaro znamená. Poznačilo obrátce. Děkuju. Prosím tě, můžu ještě měšlit pražským jaro. Ještě mě napadá, jestli někdo se zabývá tím, jak je to co do vývojového stádia, jak se z toho vývojeného stane ten náčelník. Jak se ten systém změní, nebo jo, já myslím, že jako pokročilejší, nebo výsledný, že se do toho je. Jo, takhle, já nejsem tady úplně expert, ale psal o tom určitě ten Elman Service, nějaký jeho kolegové, a myslím si, že oni to měli tak, že ten polynéský systém by byl vlastně jakoby evolučně nadřazenější, protože je tam ta permanence, jo, která už jako... Vypadá to tak na první pohled, no, ale jestli to mají nastudovaný. Já myslím, že tam nějaká důležitá argumentace bude v tom. Ale právě ty dnešní práce třeba ukazují, že oni jsou to spíš takový jako cykly, jo? Že to je prostě, že často po nějakým hodně rigidním typu náčelnictví přichází prostor pro nějaký big man shift, protože prostě něco jako to imperium, který legitimizuje ty instituce, se zhroutí a je to furt jako prostě... Nicméně jedním z významných rysů, který bych rád vyzdvihnul, je bezprecedentní participace občanů Československa na veřejném životě a míra kritiky poměrů umožněná zrušením cenzury na jaře 1968. Nastřádaná nespokojenost s ekonomickými problémy a novotnou politikou a v celkovými problémy státního zřízení propukla celospolečenské kyprumy, které si od nastupivší garnitury slibovalo dalekosáhlé změny. Etnografové folkloristé nezůstali stranou tohoto kypění. Už v dubnu píše Jaromír Jek, tehdejší ředitel Ústavu pro etnografii a folkloristiku ČSAV, dopis Česmíru Císařovi, na kterém kriticky hovoří o aristokratické vrstvě, která se postupně vytvořila na půdě Československé akademie věd. Příslušníci této vrstvy, jak píše Jek, dovedli obětovat svou osobní čest i vědeckou pravdu v honbě za mocí, slávou a maximálními výhodami. Takto se staly nejen hlavní brzdou pokrokového vývoje, ale též autoritativní mocí, tvrdě trestající nejen ty, kteří odmítali, nýbrž i ty, kteří se třeba jenom náhodou připletli do soukolí osobních mocenských zájmů. V řadě z nás dosud neodezněly prožitky z drastické progresivní akce z roku 1958, dále zastrašující pronásledování pracovníků z blízkých nám oborů, doktora Svitáka a doktora Kosíka, neuvěřitelná pro nás likvidace slovanského ústavu. Ve svém dopise jak dále kritizuje omezování akademických svobod, deformaci občanských práv a vyzývá ke změnám ve vedení ČSAV. Pod jeho dopisem je podepsáno 32 jeho kolegů, což byla drtivá většina zaměstnanců ústavu. Minimálně dva další nejsou podepsáni, ale s největší pravděpodobností byly to v zahraničí. Hned v květnu následoval seminář v akčním programu, během kterého se jednotliví zaměstnanci ústavu kriticky vyjadřovali k řadě problémů, jak na ústavu, tak na půdě ČSAV, a navrhovali přijmout patřičné změny. V červenci pak zaměstnanci ústavu vyjádřili podporu předsednictvu UVKSČ, které odmítlo tzv. Varšavský dopis, což byla ostrá reakce představitelů NDR, Bulharska, Polska, Maďarska a Sovětského svazu na politický vývoj v Československu.
a o pár dní později podepisovali kritickou výzvu Pavla Kohouta směřovanou předsednictvu UVKSČ. Signatářů není tolik jako pod jechovým dopisem, ale s ohledem na letní prázdniny je to výsledek pochopitelné. Zdali někdo podepsal 2000 slov z konce června 68, jsem nezjistil. Pokud vidím z toho, co mi mít narád, že tak je pravděpodobné, že se k ním tahle iniciativa vůbec nevytvíma. Zvrat Zvrat přišel se srpnovou invazí. V průběhu následujících let došlo k postupnému omezování nabitých svobod. Byla znovu zavedena cenzura, přijat pendrekový zákon. KSČ upevnila svoji pozici ve vysokém školství. Například ministerstvo školství mohlo přímo jmenovat děkany fakult nebo rozpouštět katedry. Nově se pouze členové KSČ mohly stávat členy vědeckých rad, šéfy katedr, děkany pro děkany a rektory. Součástí postupné konsolidace byly čistky, které v několika dnách proběhly na Karlově univerzitě a ČSAB, stejně jako v dalších institucích a organizacích. Součástí čistek byla stranická prověrka a následné propouštění ze zaměstnání. Právě během této konsolidace se upadluje, jak se participace na věcech veřejných a horečné podepisování občanských iniciativ postupně stávaly velkou zátěží. Z dostupných dokumentů mělo UVKSČ nejvíce spadeno na signatáře 2000 slov. Takže by se zdálo, že z toho etnografové vyváznou snadno. Navíc žádný z etnografů nebyl pro novou garnituru natolik prominentní, aby figuroval v dokumentech UVKSČ. Například tento a jiné podobné dokumenty a jejich rozličné pracovní verze identifikují úplně jiné jednotlivce jako problematické. Například Václava Černého, Františka Grauze, Josefa Macka, Miroslava Kachetova, Vladimíra Skaličku nebo Felixe Vodičku. Relativně dobré pozice etnografů v průběhu konsolidace částečně odpovídá i fakt, že ať už univerzitní katedra nebo akademický ústav nebyly ve stranických dokumentech vnímány jako centra revizionismu a pravicového oportunity v krizovém období roku 68. Stejně tak, když docházelo k postupným změnám v tzv. Historickém kolegiu ČSAV, které měl na starosti jak ten ústav pro etnografii folkloristiku, tak pět dalších několik žurnálů a odborných společností nebo profesních asociací, tak v tom historickém kolegiu zůstaly oba etnografové. Akademik Jaromír Jek, což byl tehdejší ředitel ústavu, a jeho předchůdce na ředitelské židli akademik Jiří Horák. Malá politická exponovanost, tedy politická exponovanost v tom krizovém období, nahrávala přežití etnografických pracovišť. Jenže ani to neskýtalo absolutní jistotu. V archivních dokumentech objevíme různé zmínky o možném rušení etnografických pracovišť, jejich slučování s brněnskými pracovišti a přesun do Brna, nebo jejich přesun do muzeí. Zdali v tomto případě hrály větší roli politické důvody nebo občas zmiňované rozpočtové ohledy, není zcela jasné. Co asi hrálo zásadnější roli v neúplně jisté situaci, byl výsledek stranických prověrek z roku 1970 a způsob, kterým se k vyvození důsledku Jaromír Jek jako tehdejší ředitel ústavu postavil. Jak asi víte, aspoň ti z vás, kdo se zabývají státním socialismem, nebo kteří to snad zažili, tak prověrky podstupovali jak straníci, tak nestraníci. Jak píše Jakub Jareš a jeho kolegové v knize Náměstí prastavněců 2, pro straníky měli vážnější důsledky. V takovém případě bylo výsledkem prověrky buď ponechání členství ve straně, vyškrtnutí ze strany, nebo výsledek nejvážnější, vyloučení ze strany. Během následujících let pak vyškrtnutí a zejména vyloučení byly vystaveni stížené životní situaci, která často znamenala ztrátu zaměstnání, práci v manuálních profesích a stíženou šanci dětí ke studiu na vysoké škole. Pokud je o ten poslední bod, tak vizen Milan Čimečka v tomto ohledu poznamenal, že děti vyloučených a vyškrtnutých se staly jakými se rukojmými státu. Promiň, můžu se zeptat, co je tam za rozdíl? Vyloučení, to vyloučení byl vážnější stranický trest a to znamenalo, že tě jako vyloučili opravdu ze strany. To vyškrtnutí bylo mírnější a ono se to takhle, ono se to totiž ještě často ukazuje pak, a to taky samozřejmě jako, to není tak jednoznačný, po tom, co se s těma lidma stalo, jo, že ti vyloučení to měli zpravidla těžší než ti vyškrtnutí. Bylo zrušení členství se to jmenovalo. Zrušení členství. A ono se, ono se o tom občas mluví jako o vyškrtnutí a občas jako o zrušení členství. A to by ještě vypadalo jako vystoupení ze strany. Kdyby to bylo na vlastní žádost na dotyčné, to bylo zase měla až trochu jiné. Jo, jako je třeba, nebo vlastně z té strany se nedalo dobrovolně odejít. Člověk musel udělat prostě nějaký malé, jo? Třeba vrátit jim legitimaci. A když vrátil legitimaci,
tak je prostě naštval a oni ho prostě buď to vyškrtli nebo vyloučili, jo? Ale člověk nemohl prostě normálně odejít. Tam teď jenom navážu na to, co říkal Zdeněk a co jste říkal vy. Já jsem se tomhle snažil nějakým způsobem orientovat s pomocí archivních dokumentů i s tím, co mi říkali pamětníci. A některý pamětníci nebo některý ty etnografové, tak oni vrátili členskou legitimaci už před těma prověrkama, ale do těch prověrek vstupovali jako, že ji pořád mají. Jo. Takže tam nebo mám za to, že tím se vysvětluje jako nejasnost, která z těch dokumentů občas plyne, že tam právě se píše, že už nějaký lidi nebyli členy ve straně. A já jsem si říkal, proč teda podstupovali ty prověrky a proč na konci pak byly ještě jako vyškrtný nebo vyloučen. Jo. Takže tam to mohla být vlastně takové kombinace obojí. Stačí takhle. Americký sociolog Gil Ayal ale nabízí jistý korektiv disidentskému vnímání z celé situace. Říká, že navzdory této situace lze vysledovat obecně vyšší proporci vysokoškolsky vzdělaných dětí z rodin vyškrtnutých a vyloučených v 70. a 80. letech, než těch, kteří vyškrtnutí a vyloučení nebyli. Na tento zdánlivý nesoulad navážu později. Jak dopadly prověrky na Ústavu pro etnografii a folkloristiku? Na ústavu bylo 7 vyškrtnutých, 3 vyloučení, včetně bývalého ředitele Jicha. 3 si ponechali členství. A zbytek byli nestraníci. K těm číslům se ještě vrátím. Je, který tou dobou byl už jen pověřený vedením ústavu, z prověrek nevyvodil žádné důsledky a všem zaměstnancům prodloužil pracovní smlouvy bez ohledu na výsledek prověrek. Ústav také vydal kladné stanovisko k prodloužení Jichovy smlouvy. Tady vidíme náznaky jisté solidarity, kterou kritizovali jak dokumenty UBKSČ, tak byly popsány Jakubem Jarešem a jeho kolegy té zmiňované práce na místí Krasnáměnců 2. Byla to pravděpodobně Jichova neochota, která jak Jichově, tak ústavu přitížila. V roce 72 proto Jicha ve vedení vystřídal Antonín Drobek, který do té doby pracoval jako odborný asistent na katedře etnografie folkloristiky filozofické fakulty Univerzity Karlovy, kde byl také čerstvě jmenovaný docentem. A navíc už téměř rok tam šéfoval. Takže. Tak, tohle je Antonín Robek, profesor, která získal až na začátku 80. let. Jak vidíte, podařilo se mi získat i tu nejvyšší vědeckou hodnost, tedy doktora věd. Narodil se v roce 1931 v Zeměcha u Kralu, zemřel v roce 2008. Kdyby vás zajímala a tahle postava trošku víc, tak můžu doporučit takovou životopisnou skicu, který napsal Jiří Hlaváček. Jmenuje se to příznačně Napoleon české etnografie. Byl to během toho období 70. a 80. let jak ředitel katedry na fakultě, tak ředitel akademického ústavu, což znamenalo, že mu podléhala i pobočka Brno. Byl několikanásobným proděkanem na filozofické fakultě. Stal se pak šéfredaktorem časopisu Český lid během 70. let a byl to zároveň člen historického kolegia ČSAV, což znamená, že on šéfoval nejenom těm ústavům, kterým vlastně jako šéfoval, ale vlastně byl i v těch orgánech, které těm ústavům byly nadřazeny. Takže vlastně jako velmi šikovně získával moc a Robek vlastně ještě něco málo k jeho kariéře. On vstoupil do strany ve svých 20 letech, v roce 1951, kdy byl zároveň studentem. Tehdy se to nejmenovalo katedra etnografie a folkloristika, ale jmenovalo se to katedra národopisu na Univerzitě Karlově. A je zajímavý, že on nezdílel, řekněme, zápal svých starších kolegů, kteří byli sdruženi v takzvaném marxistickém kroužku, jako byl třeba Otakar Nadhodil nebo Olga Skalníková. A nevymezoval se tak silně proti starší generaci učitelů národopisu, jako byli Antonín Václavík nebo Karel Chotek. V 60. letech se pak Robek stavěl velmi kriticky vůči těm liberalizačním tendencím a vůči pražskému jaru. Takže tohle to si myslím, že mu pomohlo v tom, aby se dostal vlastně po roce 68 k moci. Takže vlastně nebyl nějak zatížen tím krizovým obdobím. Tohle to se stalo základem jeho aktivit na filozofické fakultě, kde se stal, myslím, že v roce 70, člen tzv. Skupiny pěti, kde byli ještě Josef Haubelt, Štěpán Kolafa, Jan Petr a Martin Marušák, který vlastně konsolidovali filozofickou fakultu zevnitř. Ta konsolidace proběhla tak, že
v roce 1971, kdy vlastně byla jako jistá fáze té konsolidace vršená, tak ze 42 původních ústavů jich bylo jenom 21. To znamená, že někteří se slučovali, někteří se rušili. A samozřejmě takové slučování a rušení ústavů bylo velmi vhodné, když jste se potřebovali zbavit nepohodlných lidí. Jo. Nemuseli jste tolik řešit pracovní právo. No. Součástí té konsolidace bylo třeba to, že pod katedru etnografie a folkloristiky se dostalo středisko iberoamerických studií, který bylo relativně čerstvě založený. Myslím, že mu šéfoval Oldřich Bělič a ten pak teda jako se už tam nebyl a nějakým způsobem mu šéfoval Josef Polišinský. Ale byli to lidi, kteří se zabývali spíš Latinskou Amerikou, Kubou a tak, když třeba Polišinského specializace odmluvení vůbec nebyla. A už předtím, než se Robek stal v roce 72 šéfem akademického ústavu, tak se angažoval v prověrkových komisích na ústavu. Takže lidi, kterým později šéfoval, tak prošli vlastně jeho rukama během těch prověrek. Takže on je nějak jako poznal během toho, ale dost pravděpodobně znal i jako z doby předtím, protože to byly často, nebo v některých případech to byly spolužáci a ten obor nebyl nějak velký, takže ty lidi se vlastně jako znali. To je možná taky důležitý na paměti. A Antonína Robka, vzhledem k tomu jeho životopisu, tak můžeme zařadit takový, můžeme to říkat, normalizační elita ve společenských humanitních vědách, do kterých můžeme zařadit třeba historiky Jaroslava Kurše a Česmíra Amorta, nebo historika Václava Krále a lingvistu Jana Petra. S těma posledníma dvěma zmíněnýma, tak měl Robek společný, takže šéfoval jak katedře, tak ústavu na akademii po nějakou dobu. Takže to byly takový, asi bylo by se říct, mnohoobročníci. Tak tohle je něco málo k Antonínu Robkovi, naší ústřední ústavy dalšího povídání. A podívejme se, jak se Robek postavil ke konsolidaci ústavu a tím pravděpodobně zajistil jeho přežití. V červnu 1972 je personální stav na ústavu následující. Je tam 31 zaměstnanců, s tím, že tady počítám jenom odborné a vědecké, ne technické, takže to není zahrnut třeba šofér nebo laborantky nebo fotografka. Z těchto těch lidí byly 4 straníci, tedy včetně Robka. A tady je jako zajímavý se podívat na to, nebo uvědomit se takový jako aspekt celý té situace, že kromě Robka, tak každý z těch straníků se alespoň jednou angažoval v nějaké iniciativě. No, to znamená, že když jste něco automaticky podepsali, tak to automaticky pak neznamenalo, že byste z toho nevyvázli. No, že tam docházelo k nějakému vyjednávání, do kterého ale já nevidím, protože to musím vyžadovalo jiný výzkum a ty dokumenty. Těžko říct, jestli stačí k tomu, abychom se jako dohodili, proč někdo přežil a někdo nepřežil, proč někdo byl vyloučen a nebo nebyl. Byly tam dále 3 vyloučení, včetně Jaromíra Jecha. 7 lidí bylo vyškrtnuto ze strany, 17 bylo nestraníků. V oficiálních dokumentech Robek hovoří o jednom nestraníkově, 4 vyškrtnutých a 2 vyloučení, kteří byli určeni k propuštění. To znamená, že těmito jmény Robek na začátku zaštiťoval personální konsolidaci, jo, a vycházel vstříc vlastně těm novým požadavkům zhora. V rychlém provedení téhle personální očisty bránilo Robkovi třeba to, že podle daných zákonů měl on jako bývalý zaměstnavatel aktivně schánět propouštěné místo. To bylo samozřejmě problematické, protože vyškrtnuté a vyloučené nikdo moc nechtěl. Opět o tom najdete zmínky knize Náměstí krasnávnějců 2. Objevuje se to i v Robkově komunikaci s nadřízenými, kdy se stěžuje zejména na problémy při schánění místa Jechovi a Skalníkové. Nicméně, podle vzpomínek jedné narátorky se minimálně v jednom případě Robek nějak aktivně neangažoval ve schánění práce. No. Takže i to, co najdete třeba v té publikaci, taky není absolutní. Kromě těchto 7, ale objevíme v archivních dokumentech zmínky, že mnohem víc zaměstnanců ústavu nebylo v dobré pozici. Odvozují to z nástroje, který KSČ vytvořila pro Československou akademii věd. Byla to smlouva na dobu určitou. Tyhle smlouvy mohly být sjednávány maximálně na 4 roky, v 80. letech až na 5. Důvodová zpráva o tom hovoří jako o nástroji, který umožňuje zbavit se politicky a profesně nevyhovujících zaměstnanců. Jenže v Robkových rukou se zdá, že se ze smlouvy na dobu určitou stal nástroj vydírání a podrobování. Je to zjevné z toho, kdy 9 dalším zaměstnancům nabídnul na začátku 70. let smlouvu jen na 1 a 2 roky. A jen velmi malému počtu zaměstnanců nabídnul smlouvu na plné 4 roky. Tady je na místě říci, co v té situaci hrálo roli pro zaměstnance ústavu.
Když Robek v roce 72 nastoupil, pouze dva zaměstnance se rozhodli odejít z ústavu poslí. Ačkoliv různé zdroje naznačují, že se zaměstnanci Robka obávali a protestovali proti smlouvám uzavřeným na krátkou dobu, nerozhodli se ústav ve velkém opouštět. Zaměstnání v akademii jim zajišťovalo stabilní a jistý plat, a to je to tež, což znamená i možnost živit rodinu, možnost mít nějaké sociální postavení a hlavně mohli dělat obor, který byl blízký jejich srdci. Jak mi jedna narátorka vyhozená z ústavu řekla, no, pro mě to byla také velká rána, protože já jsem tu práci hrozně miloval. Další pět. Ano. To byl teda 72. rok. Říkám. Tohle bylo 72. 73. Ty lidi už ale asi viděli na svých kolezích jako z jiných pracovišť, co to znamená, když se dostanou. Ano, k tomu já se dostanu. Ano, další překážkou pro protest přesně mohlo být, že by protestující zaměstnanec pravděpodobně ohrozil nejen sebe, ale i své kolegy, protože když Robek nastoupil v roce 72 na ústav, mohl on i jeho podřízení ukázat na zrušené ústavy a katedry a na propuštěné lidi jako na odstrašující případ. Fascinující ale je, že kromě čtyř zaměstnanců, tedy Jecha, Tumové, Torové a Nováka, nakonec ústav neopustil nikdo další z těch, kdo byli původně určení k propuštění. A tam mluvíme někdo škrtný. Jech, Tůnová, Skalníková a Torová, nebo takhle, Jech, Tůnová, ne, Jech, Tůnová, Torová a Nová ten ústav opustili a ten zbytek, kteří byli určeni vyhození, což je jako ta horní část, tak, což znamená teda Mišurec, Šojchlev, Skalníková, ty na ústavu zůstali a pak tam byly ještě další vyloučení, jako Hana Laudová, teda to byla jediná vyloučená, a pak Vyškrtní, Heroudová, Šťastná, Vančík a ty na tom ústavu zůstali. No a ten ústav taky neopustili žádní další nestraníci. Stávající zaměstnanci tak zůstali na ústavu až do penze nebo do smrti. První penzionovaná Olga Skalníková opustila ústav v roce 76, její kolegové pak postupně od konce 70. let dál. Vladimír Šojfler, který byl prověrkami ohrožen nejvíce, odešel do důchodu a to až v roce 82. No, to je člověk, který dostal někdy v tom roce 72 nebo 73 smlouvu na jeden rok. Nicméně i poté, co nestranice a lidi s politickým škralopem ústav opustili, nepřestali s ústavem spolupracovat. Publikovali například v Českém lidu, kterému Robek šéfoval, a některé jejich texty byly vykazovány i v rámci plnění státních plánů. Proto se zdá, že se Robkovi dařila konsolidace. Tak by se proměnila ze snahy vyhazovat politicky zkompromitované lidi ve snahu si tyto lidi podrobit jinak. Některé problémové zaměstnance převedl z vědeckých odborných pozic, což šlo ruku v ruce s přeřazením do nižší platové kategorie. Některé donutil k sebekritice. Jiné převedl na práci na ideologických tématech, která zaštítil reorganizací ústavu. Miriam Moravcová, specialistka na středověkou ikonografii a tkaniny, se tak začala specializovat na etnografii dělnictva. Dagmar Klímová, specialistka na pověsti o válce s Turkem, začala také pracovat na etnografii dělnictva. Afrikanistka Jiřina Svobodová třeba začala pracovat na výzkumu socialistické vesnice. Možná krátká otázka. Reálně ty lidi pak takhle přešaltovali na to jiný téma, nebo jako u lidů občas napsali něco o tom a vlastně pak dál se jako zabývali tím svým původním tématem? Do jistý míry se zabývali tím původním tématem a k tomu tady taky něco mám. Přesně, že to je v jistém ohledu vlastně důležité. Nestraničku Moravcovou Robek začátkem 70. let jmenoval šéfovou oddělení etnografie dělnictva. Ještě v roce 73 totiž Robek musel učit nadřízeným orgánům hájit svoji koncepci tváří tvář možnosti zrušení ústavu. Jak říkal Moravcové, ústav chtějí opět zrušit a že jim proto musí předhodit něco, proti čemu nelze politicky argumentovat. Robek tak vytvořil oddělení pro studium socialistické vesnice a oddělení pro studium etnografie dělnictva, které pracovaly na ideologicky silně zabarvených tématech a pomáhaly Robkovi získat legitimitu tváří tvář nadřízeným orgánům. No, možná ještě, protože to není všeobecně známý, co jakoby obsahuje ta etnografie dělnictva. To může jako působit, že je to ideologicky zabarvený téma, ale spousta těch etnografií, které se udělali, jsou kvalitní etnografie, takže jestli bychom mohli něco říct. Já si myslím, že vzhledem k tomu, co tady chci říct, je to trošku irrelevantní. Je to irrelevantní, protože tady je důležitý to, že skutečně tohle byly témata, které byly ideologicky silně zabarvený a najdeme v tom publikace, které
ze kterých to vlastně tak jako čiší. A tohle jako by bylo nějakým jako důležitým prostředkem i konsolidace cíl. No, ale tam možná je vhodný připomenout, že vůbec jako lidovost a folklor měli jako ideologický punt celou dobu pro ten komunistický režim, že to bylo ještě nějaký specifický ano, téma. To je taky pravda a já se během tohohle toho povídání ještě dostanu k tomu, že tam je jako jistý napětí mezi tím, že ty témata se částečně byly částečně naplňovaný ideologicky, ale částečně se zdá, že tam existovalo jako nějaký druh studia, který jako ideologicky úplně nebyl. Jo? Nebo prostě ty mluvíš o kvalitě, ale tady bych spíš jako zdůraznil teda, když na to přijde, že to jako nebylo ideologizovaný zcela, nebo zdá se, že tam jako by těch tom, jak to ty lidi viděli, tak tam jako určitě to do jistý míry za ideologicky považovali, ale do jistý míry jako by tam hledali něco, co není úplně ideologické. Já to teďka nedokážu vysvětlit, možná z další prezentace to bude zřejmější. To vlastně na to Karolinu pozorně, jestli jsem dobře rozuměl, že to jako, že s jakousi mírou vážnosti a zaujetí dělali tyhle ty nové témata, protože to není tak, že by vůbec nedávali smysl nebo něco jako. Jo, ne. To je pravda. Jo, ty... Jenom aby to prostě, to byla jenom taková poznámka počátku. Jo. A ještě upřesnění, co byly ty nadřízený orgány, které usilovaly o zrušení ústavu, to bylo ministerstvo nebo... Tam se to přelejvalo vlastně v té době během té konsolidace a proběrek, až se to přelejvalo vlastně z UVKSČ, kde byly orgány, které byly zřízeny ke konsolidaci. Tam vlastně taky začaly ty proběrky, takže tam se šlo ze zhora. Vytvořila se tam vlastně nějaká skupina lidí, kteří byli důvěryhodní pro ty lidi, kteří se nově drali k moci. Tam teda ty mocenské boje taky nejsou úplně jednoznačný, protože třeba u Husáka, který se k moci začal dostávat v roce 69, tak tam taky jako není jasný, jestli on to hrál chvíli na obě strany. Měl tam frakci lidí, který byl jako tvrdě prosovětský, jo, třeba Bilak, se kterýma zase musel vycházet do nějakých vztahů a tam v tuhle tu dobu se to tak jako tvořilo. Jo? Tam jako nelze jednoznačně jako ukázat, že do toho vstupovali nějaký lidi s jasnýma cílema a ty jasný cíle by se podařilo jako lineárně naplňovat. Jo? Ano? Tomu přece komunisti říkali demokratický centralismus, že jo? Demokratický centralismus znamenalo, že žádný ministerstvo nerozhodovalo o ničem. Vždycky jenom plnilo prostě pokyny neexistovalo, aby někdo rozhodoval o ničem. A tady se to pak právě jako přelejvalo, to se šlo ze zhora na prezidium akademie věd, na ty jednotlivý kolegia, na jednotlivý ústavy a analogicky na vysokých školách. Tak. Do začátku 80. let, jak zaměstnanci s politickým škraloupem, tak nestraníci napsali a publikovali řadu ideologicky laděných článků a knih. Psali o etnografii dělnictva, etnografii socialistické vesnice, najdeme text o sovětské choreologii, zvědnávka o tanci, najdeme texty o dělnických písních nebo o vojenském folkloru mezi českými a slovenskými vojáky v armádě. 8 nestraníků a 3 vyškrtnutí se pak s Robkem podíle na knize Stará dělnická Praha, která nakonec vyšla v roce 1981, což byla vlastně taková jako výkladní skříň práce Ústavu pro etnografii a folklor. No, jak si to skvělýho pohledu. Je tam spousta takových zajímavých aspektů, který ta kniha má. Ano. Tahle ta situace, která vlastně probíhala na ústavu, byla analogická tomu, co probíhalo na té katedře, které šefoval Robek. Odkud vyhodil Josefa Wolfa, záhy odešla Eva Brabcová. Nicméně tam zůstala a publikovala a na výuce se nadále podílela řada politickým škraloupem, nestraníků a někdy také lidí sledovaných STB. Profesor Karel Dvořák, Soně Švecová, Jaroslav Šťastný, Josef Polišenský nebo František Brhe. Když se na to takhle podíváme, tak téměř vše nasvědčuje tomu, že Robek jednal jako konsolidátor. Jemu byla moc svěřena jak stranou, tak úřadem. A tady je znovu důležité zdůraznit fakt, že byl jak šéfem ústavu a katedry, tak členem nadřízených orgánů. Byl pověřeným soudruhem a člověkem, který se pohyboval ve vyšších stranických kruzích. Zároveň v tom byl úspěšný,
nebo zpětně můžeme říct, že byl úspěšný, protože ani katedra, ani ústav zrušen nebyly. Jenže na Robkově konsolidaci je zároveň něco specifického, co se vymyká moci, kterou měl svěřenou svým úřadem a stranou. Můžeme si například klást otázku po tom, proč pravověrný komunista a odpůrce Pražského jara ve velkém nevyhazoval ty, kteří se politicky provinili. Odpověď na otázku pravděpodobně bude v Robkových aspiracích, které se postupně projevovaly během jeho vlády v průběhu 70. a 80. let. Mohou nám posloužit dokumenty z roku 73, ve kterých navrhuje prodloužit smlouvy některým zaměstnancům. Tady se myslím, že dostáváme i k tomu, co tady padlo od Karolíny a od Zdeňka. Například Schäuflera Robek kritizuje za jeho politicky nevyjasněné názory a říká, že Schäufler měl z ústavu původně odejít. Ale zároveň píše, že jeho expertíza je klíčová pro ústav. Méně vyhroceněji, ale podobně hovoří o dalších zaměstnancích. I o vyškrtnutých a nestranicích píše, že jsou to často zkušení výzkumníci, respektovaní odborníci, zdůrazňují pečlivost, svědomitost a expertízu. A to i navzdory tomu, že někteří z nich nemají dostatečné znalosti marxismu-leninismu. Ano, řada zaměstnanců se pak musela dovzdělávat a navštěvovat kurzy marxismu-leninismu. Ale zajímavé je, že Robek tu zdůrazňoval odbornost nezávislou na marxismu-leninismu. Jakoby se obor marxismu-leninismu nevyčerpával zcela. Robkovo zaštítění podřízených a postavení se za jejich expertízu jednak uznalo existenci autonomní oborové expertízy nezávislé na mluvové ideologii. A zároveň tuto expertízu nově potvrdilo. Možná bychom mohli říct si, spolupodílelo se na vytvoření její legitimity ve světě počistka. To šlo ruku v ruce s tím, že Robkovou ambicí bylo zvýšit prestiž vlastních pracovišť chrlením odborných výstupů. Na těch se podíleli všichni zaměstnanci bez rozdílu. Tady právě vyniká Robkova role ve snaze mediovat mezi protivními silami. Robek musel vyhovět situaci a z prověrek vyvodit důsledky, které se jeho předchůdce vyvodit zdráhal. Kdyby byl Robek příliš měkký, ohrozilo by to existenci ústavu a on by tak ztratil instituci, která by mu sloužila k realizaci vlastních vědeckých ambicí a která by mu skýtala moc o vědeckém světě. Kdyby na druhou stranu byl příliš striktní ve vyhazování, ohrozil by tím vědeckou životaschopnost ústavu. Vyniká ale ještě jedna kontradikce. Jakoliv Robek vůči svým podřízeným mnohdy vystupoval jako tvrdý konsolidátor, vyhazoval je, snižoval jim platy, přeřazoval nevědeckou práci a zadával ideologická témata, ve kterých neměl jeho podřízení žádnou předchozí expertízu, dopřával jim zároveň jistou volnost. Bez ohledu na stranickou příslušnost a na pozici po prověrkách, bez ohledu na pracovní zařazení a plat, všichni zaměstnanci ústavu i katedry publikovali. Řada z těchto publikací byla ideologicky laděna, ale řada z nich ideologicky laděna nebyla vůbec. Například knize Miriam Moravcové o národním oděvu z roku 1848, vydané v nakladatelství Akademia v roce 1986, nenalezneme ani jednu ideologickou úlitbu a stejně tak v Markově posmrtně vydané knize o nejstarších sbírkách českých lidových písní z roku 1987. Nebo dokonce i v knize Soni Švecové, Kopanicové sídla a Dedina, vydané už v roku 1975 na Univerzitě Karlově. Bylo tedy důležité říct, že to byly významné nakladatelství, které tyhle knižky publikovaly. Akademia, Suprafon a Karolín vlastně. Ani velké množství článků neobsahovalo takzvané úlitby bohů, což kontrastovalo jak s těmi, které takové úlitby obsahovaly, tak s Robkovými úvodníky psanými pro český lid. Úvodníky často velebily slavná stranická výročí nebo oslavovaly významné komunistické osobnosti. V souvislosti s úvodníky se sluší zmínit vzpomínku jedné narátorky. Byla jsem na jedné konferenci, pořádali to památkáři o lidové architektuře. A tam Robek vystoupil s naprosto otřesným příspěvkem, kde kritizoval památkáře, jak můžou opěrovat, chválit a být nadšení ubohými stavbami, kde lid trpěl, kde bylo vlhko, zima, ubohé poměry. Robku v místu můžeme interpretovat jako klasickou marxistickou argumentaci, no, ve které hraje právě lid důležitou roli v přímém boji. Ale vyvozovat z jeho plamenného projevu fakt, že se Robkův výrok přímo odrážel jeho postoj a jednání, je ošemetné. Po celá 70. a 80. léta působil na Robkově ústavu Josef Vařeka, nestraník a expert na lidovou architekturu, který během 80. let získal nejvyšší vědecký stupeň doktora věd. Byl šéfem jednoho z ústavních oddělení a zároveň Robkovým zástupcem. Zároveň byl jako autor velmi plodný. Tenhle Robkův odstup a uvolněnost se projevoval také třeba tím, že svým podřízeným čas od času povolil vycestovat do zahraničí.
Popularistka Libuše Vobratová Pourová takový výzor využila k emigraci. Najdeme tam samozřejmě i jako extrémnější případy, nepřímo etnografů. Jedním takovým případem je třeba Věra Olivová, která byla určená i k vyhození v těch stranických dokumentech na začátku 70. let. A ta mohla pracovat na filozofické fakultě, mohla publikovat a bylo jí dovoleno jezdit do zahraničí. Mělo to nějaký důsledek, ta emigrace té vědky, že třeba potom ještě zhora dostal nějaký betral, že by to muselo mezit? Nenašel jsem. Měl jsem k dispozici složku, kde se mluví o té emigraci, ale v archivních dokumentech jsem na tom ústavu nenašel žádnou zmínku. On jí nemohl sehnat tu práci, jí musel jít tam být. Tam si sehnala sama. Libuše Vobratová Pourová, tak co vím, tak ta její situace, aspoň z těch dokumentů, jako nevypadá, že by byla nějak jako moc ohrožená. Mm-hmm. Ale byla to teda nestranička. Z toho vyplývá jedna věc, že přežití vlastně těch problematických lidí nebylo opravdu daný jenom tím, jestli vyšli z proběrek jako vyškrtný nebo vyloučený. A taky se zdá, že do jistý míry to nezáviselo na tom, co jako UV studilo za dokumenty, ve kterých řeklo, že tyhle lidi chceme vyhodit. No, tam je možná podstatný poznamenat, že ty prověrky opravdu pro členy KSČ měly daleko podstatnější význam než třeba pro ty nečleny nebo další. Takže jako kdyby a těch členů komunistů, jestli si pamatujete, tam byly snad 400. Takže no, ono to taky jako pak dělá nějaký obrázek. Určitě. Nemám bohužel čas a prostor tento rozměr vlády Antonína Robka pojednat šířeji. Klíčové je, že ačkoliv se Robkova moc odvozovala od oficiálních pozic uvnitř tehdejšího politického režimu, dalo by se říci, že Robek byl takový podinéský náčelník etnografie. Zdá se, že jeho styl zacházení s podřízenými byl mnohem komplikovanější a vykazoval spíše rysy Melenéského Vidmena. Vystupoval jako tvrdý konsolidátor, ale zároveň jako benevolentní šéf. V tom je vidět i jistý osobní rozměr jeho vlády. Za daných podmínek svým podřízením poskytoval relativně velkou míru volnosti. To pak vyniká i v případě těch problematických jedinců, které v průběhu 70. a 80. let vzal pod křídla svých institucí. Například archiváře a historika Stanislava Šeslera, koreanistu Ivo Vasiljeva nebo archeologa Ludvíka Skružného. Jiným projevem je pak jeho časté osobní oslovování studentů katedry, aby pokračovali aspiranturou na jedné z jeho institucí. Což byl tedy jako doktorát velký tehdy. Tuto nabídku mi narátoři popisovali vždy jako značně osobní, kdy se jim Robek snažil lichotit. A úplně jinou rovinou je pak Robkovo navazování pragmatických vztahů s lokálními institucemi, což mu pomáhalo překonávat omezení plánované ekonomiky. Robek zkrátka uměl kalkulovat se štědrostí tak jako melanéský bigman nebo kabilský předák. Jeho kalkulace pak vyniká tam, kde přijímal děti z politicky problematických rodin ke studiu na katedře, nebo se angažoval v jejich přijetí na filozofickou fakultu. A tohle naznačuje ještě jako celý rozměr tehdejšího režimu, že tam existovaly nějakým způsobem velmi silné osobní vztahy, které se velmi špatně zachycují v těch archivních dokumentech. No, to platí speciálně přece pro tu akademickou půdu, když je člověk mezi kolegama a ještě jako si uvědomuje případnou častou superioritu těch ostatních kolegů nad tím, co dělám já, tak prostě tam takovýhle jako projevy jsou jasnější, než když je někde nějaký předák na výrobní linkou nebo něco takového. Tam prostě ty akademici tvořejí v uvozovkách téměř jakýsi kmeny, že jo? Jako sobě rovné jediné. Potřebují spolu nějak vycházet. To určitě. Tady bych jenom poznamenal a v téhletý oblasti nejsem úplně expert, ale Ivo Možný, který ho ještě zmíním, tak ve svém eseji Proč tak snadno dává zase příklad z toho, jak takhle bylo možný skrz, nebo nevím, jestli to dává jako příklad, který by měl empiricky podložený, pravděpodobně asi nějak, jo. Prostě jste jako někde na nějak jako hierarchii komunistické strany a svýmu synovi třeba jako zařídíte šefování benzínové pumpy. Jo, že tam ty klientelistické sítě vlastně fungovaly i jinde. No, což jako nějak nespochybňuje, co říkáte, ale že to vlastně fungovalo i vlastně v té společnosti i jinde. Fungovaly a fungovaly různýma směrama. Já z vlastní rodiny znám situace, kdy třeba jako v 80. letech jako přijali na odborovou školu osobu,
kvůli tomu, že měla škravu a měli pocit, že je dobrý, když tam jednoho takového člověka má. Tam byla řada takovýchhle věcí, tak jako nezapomeňme, že jako za bolševika vyšlo první album Led Zeppelin a vycházely prostě soubory těch třídeskových jako hudba celého světa, etnografický a tak. Dělala se řada věcí, jako ten, jako když bychom tohleto, je důležitý tohleto zdůrazňovat, ale člověk si tam trochu říká o to, že když se tohleto zdůrazňuje až příliš, tak se tím upevňuje iluze o tom, že ty formální neosobní vztahy prostě jsou opravdu tak jako zásadní v těch našich současných společnostech. Jsou důležitý, ale prostě tohleto tam je všudy přítomný, to večerno. Z toho hlediska trošku furt vlastně nechápu tu návaznost na tu melanézi a ty antropologický jako ty, protože to samo o sobě opravdu se mě zdá, jak to říct, banální. Jo, díky, že to zmiňujete. Já bych na to navázal tak, že tyhle osobní vztahy, alespoň s literaturou, kterou já jsem studoval a kterou jako mám k dispozici, tak mně přišlo, že tam funguje vlastně taková spíš naopak opačná iluze, a to iluze toho, že žijeme ve státní společnosti, kde jsou nějaký standardizovaný mocenský mechanismy, a který, a vlastně jako jenom na jejich základě je tohle vlastně jako vidění. A ty osobní vazby jsou sice uznaný, ale nejsou udělaný středoborem nějaký analýzy. No. To je jakoby... Ty jsou jako, že jo, oni jsou fakt všudy přítomní, a to, že vlastně popravdě ty historie plný nejrůznějších mezných, už nikoho neznám. Jako aby jen člověk porozuměl, tak mě tam vlastně chybí nějaký jako popis toho, co se dělo mezi těma lidmi. Tohle to jsou takové jako výsledky z nějakých světin, prostě kdo by byl vyloučen nebo něco takového. Ale jako to, co se odehrává při tom, když se buď dělají ty prověrky, nebo vyhodnocují, nebo se promítají do toho postavení v práci, to prostě v tom hráli, jako to nejde říct jako úplně po všechny, že v tom hráli roli takovýhle neformální věci, samozřejmě, ale teda jako jaký, jakých jako všelijakých konfigurací a jak se to míchalo s jako třeba úplně s protichůdnýma tendencema, to si myslím, že kdy vlastně ještě jako si trochu říkáte tím, že jste měl ten začátek z té kulturní antropologie, která proslula tím, že se opravdu jako popisovali detailně jako ty situace a vysvětlovali, jako jak to v té konkrétní situaci bylo možné, tak to, tak to mě tady jako hodně chybělo. Jo, to uznávám jako nedostatek téhle prezentace a i toho výzkumu. Já si myslím, že pro charakter toho režimu je třeba si uvědomit, že dlouholetý předseda vlády Lubomír Štrougal měl velice vážný škrelou z 68. kdy odsoudil okupaci sovětskou. Prostě takhle ten režim fungoval, prostě se dávali na lidi se škrelou, pem se dávali do funkcí. A ještě jsem se chtěl jednu věc, vy jste mluvil o těch různých kategoriích lidí, nějakého socialistu nebo lidovce, jste tam nenarazil, to byla další kategorie lidí, byli socialisti a lidovce. Lidovci, jo. Vlastně takhle, dobře, že se ozýváte, jeden z těch nestraníků, a to mě došlo a zapomněl jsem vám opravit, nebyl nestraník, ale lidovec, Miroslav Janotka. Tady s touhletou jakoby neformálností jako toho vlastně režimu, my na to máme přece jako hrozně jako bohatou jakoby jako už historickou dneska skoro jakoby té tradici, která zavedla pojem kvůli tomu jako neotradicionalismus, jo. To je v takovým tom známým, už v tom známém podniku Shirley Fitzpatrick, o kterém asi chceš mluvit, tak ti jo, nebudu brát. Terry Martin prostě, ale těch lidí je hrozně moc, ukazuje, že třeba konkrétně už stalinský režim, že to tam má, všechno to vypadá jako, že každý tajemník má nad sebou nadtajemník a všechno je to hrozně hierarchický, ty jsou ty stranický oddělený struktury, kde a ty i spalnitelné, což jsou ty občanský, který poslouchají, všechno je to dokonale provázané, ale pak, když to studuje člověk v tom mikro
vlastně záběru, tak najednou, najednou vidí, že je to prostě něco to jako hrozně neformálního, že fabriky, které jsou plánované, mají naplánovaný každý šroubek, kdy kdo bude vyrábět co, tak zaměstnávají lidi, kteří prostě totálně neformálně chodí po jiných fabrikách a zprostředkovávají, že jim tam něco o něj prodají, nebo že dostanou lepší ocel a nosí tam ty flašky a jo, nebo uplácí je zájezdama, jo. Jo, tím se říká tolkači dokonce, jo? Ale že to je celý takovýhle jakoby hrozně jemný předivo nějakých jako totálně tradičních vazek, který jsme si mysleli, že z tohohle toho radikálního modernismu úplně vypadly. A možná jenom připodotek k tomu členství v těch jiných stranách. Patřilo k vědomí strategii části lidí, který mohli čekat, že jim bude takzvaně nabídnuto členství, který se strašně těžko odmítalo. Že předem vstupovali do jiných těch uznaných stran, aby vlastně měli důvod, proč jako nebejt oslovení ke členství. Tak to je zajímavé, protože já jsem se s tím, kromě toho jediného člověka, který už to měl jakoby z té doby před rokem 68, jsem se třeba u těch mladších s tímhle nesetkal, ale jako věřím, že jako zní to přesvědčivě, no, jako strategie. Jinak mi tady přijde třeba jako, mě to vůbec jako nepřijde jako pitovat, mně se to naopak líbí, protože mi tam přijde hrozně silná ta paralela mezi tím Big Manem, který musí nějak najít kompromis nejenom mezi těma různýma frakcema těch svých kámošů, ale zároveň nějakým tím jakože kolonizátorem, který by všechny mohl postřílet, prostě tak tady to, prostě jeho musíme něco předhodit a tohle jako divný balancování a v rámci toho jako nabízení různých jako vstřícností anebo naopak nějaký jako trestání, tlumení, tohle, to mi přijde, že vlastně to popisuje hrozně dobře, jo, a Jsou historici kolonizace Afriky, kteří třeba tvrdí, že právě ten koloniální systém, to množství těch náčelníků tvrdil, nebo dokonce že je to konstrukce koloniální, jako třeba ve východní a takový, že ta moc zvenku a ten tlak zvenku, to vytvoří tyhle ty. Jo, to je taky možný, no. Ale Aniku, a jak bys vyložil to zavazování v tomhle v tom kontextu? Prostě v tom kontextu bigmanským je to prostě jasný, že to celý stojí a padá prostě jakoby s tou důvěrou nebo autoritou nebo takhle. Tady jako, když se jako zavazují ty studenty, prostě zavazují si ty kolegy a tak dále, tak jako dá se říct, že jsem opravdu na té jejich jako podpoře nějak jako závislý nebo jo. Jak je ten hybridní model, že to je teda zároveň mě, ale drží to náčelnictví, jako nejsem jenom ten big man, tak prostě tak mám tu jistou vykládat, jasně. Když to teda tak. Tam je teda třeba v případě těch mladších generací, který se do oboru dostávali, nebo takhle, tam ještě rozdíme se staršíma a mladšíma generacemi. A třeba v případě těch mladších generací, který se do oboru dostávali v 70. a 80. letech, tak tam aspoň jako, jak mě to vyplnilo z těch rozhovorů, tak Robek vážil celou řadu faktorů. Jednak vážil asi to, jestli jsou oni ty lidi dobrý materiál, protože aby vstoupili do strany a tam pak se zdá, že začal takový jako tanečky s nima, kdy se tak jako jemně pokoušel přesvědčovat ke vstupu. Jako nábor. A vychází z toho, že se tam jako snažil v tom oboru nějak jako nechat, vlastně ukázat jim, jak je to hezký, netlačil na ně moc a pak prostě v nějakou chvíli řekl, jako, že je tak jako čas vstoupit do strany, třeba v případě, jako chcete publikovat monografii, nebo s tím to jako souvisí, nebo chcete vlastně jako se někam jako dál posunout. Jo, a zároveň on potřeboval lidi jako navýšit počty straníků na těch ústavech, který právě navyšoval s pomocí těch mladších, takže to pro něj bylo důležitý. A zavazování. Na druhou stranu teda strategie, že bych druhá tu, jako je fakt úspěšná strategie, jako si brát jako studenty jako z politicky problematických rodin, aby jim udělal nový kádr. A to je tady právě v té jako části, tak já to nebudu číst, ale mě tam jako vyšlo, nebo když jsem se bavil s některýma lidma, tak to vypadalo, jakože Robek uči ním,
vystupuje v takový jako benevolentní pozici, kde říká, jo, vy jste se jako politicky zmýlili, ale i navzdory tomu, že jste se politicky zmýlili, tak já jsem ochotný vaše dítě tady přijmout. Takže vlastně tam bylo jakoby celá tahle nabídka je taková jako dvojaká. Dvojaká v tom, že jednak jako štědrá, protože vy jako rodič chcete prostě dítě dostat na vysokou školu, ale zároveň je v tom jako velká míra takový jako sebeponížení. Jo? Že když vy na to přistoupíte, tak vlastně dáte zapravdu tomu člověku, který je nově u moci. Jo? Takže to tam vlastně není úplně jednoznačný a to mohlo fungovat jako do té doby, dokud on byl vlastně tím šéfem a měl za sebou komunistickou stranu. Jo? A pak mohl vlastně jako kreativně zacházet v takových případech s jako tou mocí, kterou mám k dispozici. A pak je tam ještě jako důležitá jiná věc, a na to tady to zmiňoval Zdeněk, tam často šlo o to, že ty lidi se s tím Robkem třeba jako znali nějak, jo, z fakulty, že prostě se znali vodinu, měli spolu nějaký vztahy a je tam vlastně takový ještě jako tam, co jsem říkal, jako jiný aspekt té plánování ekonomiky, do kterého mě zase poskytl vhled úplně jiný člověk, kdy Robek potřeboval navázat vztahy s nějakou regionální organizací, kde pak získal i možnost publikovat knížky, což nebylo vůbec jednoduché, protože tam byly nějaké jako rozpočtové limity na to. A on tu spolupráci začal tím, že zaměstnanců toho té organizace tak nabídnul studium, takže oni ve velkém začali studovat na fakultě, že tam fungovalo to. Já jsem chtěl jenom k tomuhle poznamenat přímo, že teď jako to, že ten Robek nebyl žádný jako monstrum, že jo, na věcí. To byl prostě člověk, jako jsme všichni my, samozřejmě, že jo. Takže tam jsem hrajou i takový ty aspekty, že zkrátka, když někoho znám, že jo, tak tamhle to je fotka třeba z oslavy určitě nějaký podnikový, 50. kde to měl asi 50. názvy, tak měl asi jako opravdu upřímnou radost. S tím pádlem se jenom to ukáže. Jo, tady upřímnou radost jako věřice, že jo, a opravdu jako prostě jako ten člověk, jo, není to stroj, takže tyhle věci hrajou z mnoha nějaký zásadní roli těch interesů. Já jsem úplně náhodou byl zažil v takovýhle situaci, na kterou se ptal Cyril, a to v situaci, kdy on už byl zbavený úplně moci někdy v létě 90. Já jsem chtěl jet právě do Ruska, on tam se věnoval nějakým jako výzkumu, tak jsem za ním jako kontaktoval a tak on se mohl totálně jakoby rozkrájet, aby mi pomohl, jo, přestože já jsem byl pro něj totální nula jako, a on musel vidět, že v té situaci už jako asi mě nepoužije. A to by bylo jako jednak, já jsem vůbec nevěděl, kdo to je samozřejmě, bylo to totálně lidský jednání, ale tady bylo vidět, že to s Janem Rodýma jako nějakým způsobem jako umí, jako jo, že nebo měl právě to, co říkám, on mohl být při tom všem opravdu jako velkorysej, štědrej člověk, že jo, že jo, prostě jako, proč tak, ani jedný hodně. Tady na to bych teda ještě navázal, protože jako pamětníci, jako často kromě toho, že teda o něm hovořili, třeba jeden říkal, že to byl jako malej Stalin, že jo, teďka ten Jiří Hlaváček popsal jako Napoleona, tak tam zároveň lidi říkali, že chtěl být takovým jako tatíčkem etnografie, jo, takovým tím benevolentním vládcem. Tohle se v tom nějakým způsobem určitě projevoval. Jo. Takže tady jenom ještě zpětně navážu jednou na to, jako ten zdánlivý rozpor mezi Šimečkou a tím Gilem Ayalem, kdy prostě sice děti jako těch politicky zkompromitovaných rodin měli těžší přístup tak k tomu dostat, museli čelit nějakým ústrkům, nemohli si třeba nemohli jít na nějaké jako prestižnější obory, což v případě filozofické fakulty znamenalo třeba jít studovat historii, ale na nějaký jako ne tak jako významný obory, tak třeba bylo možné vyjednat jejich studium. No a já bych se tady podíval ještě na jeden takový jako důsledek té Robkovy vlády, který podle mě vlastně jako převrací nějaký rozumění minulému režimu, kdy se má za to, že vlastně tím největším privilegiem tehdy tak bylo členství v komunistické straně. A já mám tady jednu takovou komplikovanou tabulku, ze který tohle úplně nevyplývá, nebo hraje to tam nějakou roli, ale ne tak dominantní. Je to v zásadě publikování knih,
trošku vysvětlit. Tam je, jsou tam dvě kritéria. Je to kritérium generační, takže tam je generace starší. To jsou lidi, kteří byli narozeni v 10. a pak většinou v 20. a 30. letech. To je generace lidí, kteří prošli těma čistkama. A tady to je ta generace na katedře a na ústavu. Tady je pak mladší generace, ta se dostává do oboru očistka od začátku 70. let a zase na katedře a ústavu. Tady jsou zaměstnanci, kolik jako zaměstnanců bylo v těch 70. a 80. letech té generace. A tady je, kolik napsali titulů. Tady je důležitý zmínit, že je to, vychází to ze 112 titulů, žádný z těch titulů nebyl napsaný napříč generacemi. Jo? Takže když dva lidi napsali dohromady knížku, tak ji napsali vždycky jako z té dané generace. Jo? Pak jsou tam samozřejmě ještě započteny nějaké spoluautorství, které byly lidí zvenčí, nebo takhle ty tam nejsou započítaný. A bylo to počítané tak, že tady jsou tituly a tady je něco, co říká jako autorská proporce, že když jako napíšete knížku jako jeden autor, tak se to počítá jedna, když se napíšete jako spoluautor, tak to máte za půl, a když jako jeden ze tří autorů, tak 0,33. Nebyla žádná knížka, kterou by napsali čtyři a více lidí. Tak jsou nějaké knížky, co vydáte na lovka, které to jenom jsou anglické, to je pro katedru ústa, protože on jako šéfem Bobou, tak on celkem dal 15 titulů a tady napsal nějaký tituly, který s někým, se svýma kolegama z té starší generace. Tam, že on byl také jako součástí té starší generace, ale těch titulů bylo málo. No a nejsilněji jako publikačně z toho vychází mladší generace na katedře, jo, která má za sebou nějakých 24 titulů, vezmeme to skrz ty tituly. A to byly většinou lidi, kteří byli nuceni ke vstupu do strany hodně, protože jak právě píše Jareš s kolegama, tak filozofická fakulta měla v 70. a 80. let silnou ideologickou pozici, protože tam byli vychovávaní nejenom jako vysokoškolský profesoři a výzkumníci, nebo jako vysokoškolský profesoři, tak tam byly vychovávaní lidi, kteří pak třeba šli učit na gymnázia, jo? Měli vlastně vzdělávat elitu národa. No, takže tam byl důraz na jakousi ideologičnost, ale zároveň s tím je důležitý zmínit, že minimálně dva z těch mladších zaměstnanců ve straně nebyly. Jo. Takže tam se zdá, že oni mohli publikovat. Zdá se, že mohli publikovat díky tomu, na jaký instituci byli. Jo. Ale drtivá většina z těch, kteří tyhle knížky napsali, tak to byly členové komunistické strany. To je to, co teda vlastně potvrzuje, protože komunistická strana byla důležitá, když přímo nebo nepřímo. Nicméně těma dvěma dalšíma silnějšíma skupinama jsou právě ti lidi z té starší generace, ať už byli na katedře nebo na ústavu, mohli vlastně jako taky publikovat docela hodně, často to byly vyškrtnutí nebo vyloučení lidí na ústavu nestraníci, a ty napsali v nich víc než mladší generace, která byla na ústavu, kterých tam bylo hrozně moc. Ty nenapsali knížky skoro žádný a to byly většinou členové komunistické strany. Jo? Samozřejmě, když jsem se já ptal svých pamětníků, tak jsem se třeba dozvěděl, že nebylo zvykem, abychom psali knihy na tom ústavu, jo? Takže můžeme jako přijmout, protože nebyl to zvyk. A když se pak podíváte jako na spoustu jiných faktorů, který v tom hrálo roli, tak spíš tohle je nějaká jako zpětné vysvětlování, kde se vlastně ukazuje, že tam spíš jako nebyly jako ekonomické podmínky, protože akademie byla od začátku 70. let čelila rozpočtovým škrtům a jeden ze způsobů, jak se to Robek snažil změnit, bylo to, že hledal někde nějaký nakladatele různě po regionech, získával vlastně možnosti, které byly tak velký a vždycky se zdá, jako by spíš vycházel vstříc s těm jako starší, než těm mladší, protože tam ještě jako krystalizovala v tom, jaká se jako gerontokracie. A on je zahrnutý tam, nebo je zvlášť? No tak je zvlášť. Tam v těch 57 nech, to kolegové. To jsou všechno kolegové. To jsou všechno kolegové. A Stefan teda z toho hodně jako vyčívá, teda jako vyčívá výrazně. A jako, jakoby odborně i, anebo teda v jenom vyčívu, já tím mluvím, teda prostě. Ještě teda, já na to zavedu jedno kritérium, který v tom není zmíněný, a to je to, že
ty čísla můžou být nafouknout trošku jaký tím, že ne všechno, nebo může se vám velký, ale ne všechno z toho jsou monografie. Jo? Jsou v tom zahrnutí třeba i nějaké slovníky, antologie, encyklopedie, které ale v tom vědeckém provozu taky byly považovány za důležitý. Jo? Vyšla třeba právě od Bařeky a od Frouce encyklopedie lidové architektury, prostě obrovský počin, který ještě dneska všichni jako zbožňují. A jako v tom režimu práce to těm autorům dodává nějakou prestiž. Jo? Samozřejmě ta celá tabulka má platnost jenom za předpokladu, že psaní knih znamenalo prestiž. Já si myslím, že znamenalo, protože třeba jiná narátorka, která pracovala na ústavu, tak mi řekla, že si ji prostě jednou Robek pozval jako k sobě, řekl jí, že tak už jako čas nazrál, po 10 letech, co byla na ústavu, že by mohla napsat svoji první knihu. To je jako jednak je v tom, jako ta prestiž, jednak zároveň tím, jak je to personalizovaný, tak je tady ten jako štědrý Robek, který vychází vstříc s těm svým zaměstnancům. A pak zároveň z té Robkovy strany je tam i to, že on neměl ty prostředky k tomu publikování. Takže ty věci vlastně měl ten věci víc oddalovat. Neslibovat tohle třeba každému, ale pak tu třeba jako slíbit, nabídnout, že jo, ty lidi to potěšilo vlastně nějak, takže od nich pak mohl očekávat nějakou podporu. Tak. No, taky jako možná hraje úlohu takový implicitní kontrast s tou dnešní dobou, kdy jsme tlačeni k tomu jako hodně publikovat a lidi publikují rozsáhlý práce o celém vývoji vědního odboru v 25 letech třeba a tak dále. Zatímco tehda prostě fungovalo to, že přece jenom pořád jako ty starší mentorové nějakým způsobem jako byli braní jako někdo, kdo někoho takhle jako vyzve, tak jako to publikuj, sepiš to. Prostě ten vztah k tomu sepsat knihu byl podle mě tehdy fakt jiný než dneska a neměli bychom na to jako zapomínat, že to nebyl nějaký nenormální situace, když si někoho poslal jako do kanceláře a řekl, hele, napiš tu knihu. To určitě. Kdybychom to neviděli jako dnešníma očima, jako nějakou podivnost. To je určitě pravda, tady k tomu se třeba hodně i zmínit, že obdobný nebo jakoby jiná, jakoby taky ode dneška odlišná situace byla třeba v případě navštěvování konferencí, které byly často na pozvánku, že to nebylo jako, že se napíše call for papers a lidi se přihlásí, ale že dostanete od někoho pozvánku, takže taky mě jeden jako kolega říkal, že oni tady udělali jako konferenci o něčem, kam jsem chtěl jít, ale nikdo mě nepozval. Jo? Takže vlastně tohle ten svět byl jako taky jiný. Jo? Tady ještě teda v tom, co říkáte, je důležitý i zmínit, že ty starší generace tak nebyly v tom publikování jako zcela závislí na Robkově, protože měli taky pravděpodobně nějaký vlastní sítě, takže se mohli prosadit. No, to je asi jasný, že se mohli tak jako sami prosadit, ale zároveň to byla vlastně ta práce vnímaná, že jsou pořád součástí toho ústavu, i když jsou už třeba na penzi. A ještě k tomu Robkovi, proč u něj možná může být to číslo tak velký, tam je spousta takových antologií, kde jsou nějaký lidové kronikářství na Nymbursku, Poděbrad, to jsou vlastně jako výtahy z kronik a je možný, že ty kompiloval někdo jiný a on to vydal pod svým jménem, že tam byl ještě nějaký právě zepy. A mě by ještě zajímalo, co tam dělali lidi, co nepíšou knížky, tak ty píšou papery nebo prostě... Psali hodně papery a tam třeba, jak Zdeněk třeba poznamenal, nebo jak se ho dobře chápu, tak jako třeba tehdy, a to se jako někde samozřejmě jako zdá z některých oborů, že prostě nebyla taková jako horečná snaha publikovat tolik jako dneska, protože tady má prostě bibliometry a teďka prostě záleží na tom přežití našich ústavů, ale zdá se, že součástí té Robkovy strategie bylo chrlení publikačních výstupů, takže on publikoval hrozně jako sborníků, konferenčních prostě sborníků, český lid chrlil články, Robek se snažil i pod svojí moc dostat jako víc periodik, aby mohl vlastně i podle mě jako nabízet některým jako zpřátelným kolegům zase z jiných knižnicí místo ke psaní. Jo. A že to chrlení bylo součástí jeho strategie získat nějakou legitimitu, jo, která víc vycházela vlastně z nějakého pojetí vědy, jo, že prostě bádáme a píšeme.
Jo. A zároveň ještě teda jedna věc je, že tam je přeci jen ten rozdíl mezi jakoby ústavem a akademie a vysokou školou, které si myslím, že právě v té době ještě a do 90. let opravdu byl velký rozdíl, že jako na škole se jakoby nebádá, bádá se na akademii věd, že? A tam by teda přijde obzvlášť teda jako alarmující teda to číslo toho jako těch mladejších toho ústavu, že? Tam je, jo, že jinak jako tam teda je to dost jako tam, co se teda tam dělo, jo? Že to mi přijde jako nejproblematičtější jako na vysvětlení, jo? Jako, že teda konce i u těch mladých teda prostě jako na té škole teda měli jako ten devítinásobnej jako výkon, jo? Prostě, nebo takhle, no, to je fakt jako... No já si myslím teda, že to je už přechod k té mentalitě současný, protože spousta mých vrstevníků považuje jako by takový psaní knihy za nějakou jako trapnou věc, že prostě oni chtějí dělat ty papery, protože to je něco, co může mít reálně nějaký dopad. Pravděpodobnost, že bude mít opravdu dopad knížka a že se z toho nestane jenom směšná věc nějakého jako... Tohle ale taky závisí asi na oborových odlišnostech. To je možný, to je jasný. Jako kámo, že třeba v přírodovědeckých oborech jako celá fotografie nedává moc smysl. No já si myslím, že to dává smysl, ale nikdo to nechce dělat. No. Tak těch přírodovědných je to směšný, protože je to časově odpojený od toho klasu, toho oboru, ale jedně to tak není. Že? Jo, okay. Právě tady na to chrlení. Cyril se ptal, jakým způsobem si ty lidi zavazoval. Si vlastně říkal, že on se tu svoji vlastně moc upevňoval tím, že dával příležitost lidem, že jo. Pak ještě tady vlastně kdo to hodnotil, že ty knížky jsou dobrý, proč si myslel, že u toho prospěje a že to prospěje i těm lidem, pokud tady bylo nějaký politběro, který se snažilo zrušit. Byly to jako samotní vědci, jako nějaká neformální struktura, která to oceňovala a z níž potom vyplývala ta vyspající moc. Já si nejsem jistý, jestli jsem pochopil úplně tu otázku, jestli bys tam mohl prosím přeformulovat, nebo říct znova. No dobrý, tak zjevně nebylo úplně nutné publikovat. Aha, a jasně. Ten jo, činovník se myslel, že tím, že bude publikovat a že bude dělat kvalitní vědu, tak bude vzrůstat i jeho moc, ale kdo, odkud no, tady to jasně splynulo, že to jako odmětil potom. Takhle. V jistém ohledu mi tehdejší Československo připomíná dnešní dobu. A to přesně s tím, jak docházelo těm evaluacím. No, že třeba od začátku 70. let měly akademické ústavy úkol psát čtvrtletní zprávy o tom, co publikují nebo co se chystá do tisku. Že tam byl nějaký jako důraz kladený na to, že se musí publikovat, nebo že musí být výšší. Totéž je pak vidět ve zprávách, které se týkají těch vědeckého státního plánování, devině. To, že publikační výstupy byly výraznou součástí dělání vědy. Jo? A že na tom věda nějak závisela. Zároveň ale to bylo jako trochu odlišný od toho, co je dneska, nebo nevím, možná taky ne, jo? Ale že byla spousta lidí, třeba na tom ústavu Akademie věd, která nepublikovala třeba nic, jo? Nebo jeden text za 10 let, možná 2 texty za 10 let. Jo? A třeba i nějaký jako malý, jo? Aby třeba recenze, nějaký menší článek. Bylo ještě takhle, jako, vlastně jako zvláštní. Na jednu stranu vlastně jako horeční publikování, ale na druhou stranu tam se jako člověk našel, když nepublikoval nic. No. A i když třeba byl nějaký jakoby vědecký poznací, že se hodně jako čekalo, že bude dělat věd. Možná někdo bude třeba pracovat pro toho roku, jak si naznačil, že to musí být autorem všech těch věcí. Jo. Pravým slovo smyslu. Tak, tak. To byla ještě doba, kde se někde o publikaci a zvláště nějaký velký bezděčně uvažoval tak nějak termínek toho, že to uzraje, jako, že to chce nějaký takový svůj čas a byl badatelem, který je roky ponořený do čtení, nebyla žádná jako hamba, zatímco dneska už by to vlastně skoro nebylo možné. Jenom jako a to se netýkalo jenom nějakého socialismu tyhle ty věci, si myslím. To se týká jako všechny toho, jak ten akademický svět jako vypadá.
A druhá poznámka, to, co říkal Cyril, ta zavázanost. Já si tak jako říkám, že asi by bylo dobré si všimnout toho zavázanost, k čemu to jako mělo být, protože a v tom vašem vyprávění vlastně vůbec nefiguruje něco, jako že ten, jak se jmenuje, ten hlavní Robek. Že ten Robek byl jako někým ohrožovaný, že mu někdo šlapal na paty, že prostě se musel vyrobit. Tam vlastně jako nezapomínejme, že v tom komunismu jako vedoucí funkce nebyly často takový, o kterých byla nějaká velká hračka. Tam dejít na nějakém ústavu neznamenalo šplhat jako do pozice toho ředitele, což neříkám, že dneska jako je nějak to, ale ty důvody a to je jako jiné. A zavázanost k tomu držet hubu a krok takzvaně, anebo zavázanost k tomu postavit se za toho vního donátora ve chvíli, kdy je ohrožený, to jsou dvě hodně různý věci. A vlastně o tom, jako ten Robek tady figuruje v tom vyprávění, jestli jsem něco nepřeslechl, tak jako, že vlastně on nic našlo, on se stál tím šéfem nějakou jako dobu a jako vlastně nikdo se mu nesnažil jako šplhat po zádech, nebyl vystavený nějakým jako opravdu velkým konfrontacím a taková ta zamřelost toho, těch poměrů, jako takový to, že vlastně hlavně, že se jako nic moc jako neděje, nějak to je, jako jo, já jsem urobka, jako a tak dále. A teď jako, takže zavázanost k čemu, jaká? To si myslím, že je důležitý jako hodně pečlivě artikulovat, protože jinak ty analogie jsou na vodě. Myslím, bylo řečeno, že kvůli tomu zřizoval ty ideologicky výkonný pod obory, jako ta lidová tvrdost. Že tam bylo to politběro, který hrozilo zrušením ústavu a proti tomu no, nějak tlačit. Ale to nebylo se jako spíš takový tušený. My jsme tam nebyli svědkem zprostředkovaným jako nějakých skutečných konfrontací, nějakých tlaků nebo něčeho takového. Ačkoliv ty dotazy tam občas byly, jako z jaký strany teda byl nějaký jako tlak, nebo co se tam teda vlastně dělo. A o tom fakt jako moc nevíme. A ta příznačný je, že tomu Robkovi, že to v období toho Robka je prostě tady v této době jako prezentovaný jako nespochybňovaný, samozřejmě tam se, on nebyl vlastně ohrožený ničím. No. Tak souvisí s tím, jakoby, by on byl mimořádný technokratní moc. Obsadil ty pozice, jak to bych popisoval, že to byla taková dobrá pitva tady, jakoby konstrukce, s kterou pracoval, prostě on vlastně seděl na těch nejdůležitějších místech sám. No jasně, ale jako, že když se bavíme ve vztahu jako ke komunismu, co pak tohle to jako kterýhokoliv manažera dneska se netýká taky ty nejrůznější způsoby toho, jako dobře víc lidma, jako úplně neraštvat, ale zároveň je tlačit a já nevím co, a možná třeba i hlídat jako politický profil jako svýho týmu. Jako, já neříkám, že tam nejsou žádný jako rozdíly, jako, myslím si, že jsou dost podstatný, ale vlastně byly obejitý. Protože ty prvky, které jsou tady v nadpisu a myslím v anotaci taky jako spojovaný s porozuměním komunismu, tak jako pardon, takhle jak byly prezentovaný, to jako s komunismem nemá nic společný. To každý ředitel, bývalý nebo budoucí prostě, a nebo prostě člověk, který se nějakým způsobem snaží jako ve složitý situaci držet, tak snad velmi dobře zná. Tady jsou dotazy z ochotu. Jo, jo, tam nevidíme, prosím. Jo, a já moc děkuju za tady tohle z toho jako tuhle tu soudu. A chtěl jsem se vlastně v návaznosti na tu závaznost, jo. Mně přijde, že aspoň to mě leze z rozhovoru s pamětníky historického ústavu ČRFAV. A tím je jako jistý pocit, ne jistý pocit, ale jako velmi silný pocit elitářství. My jsme přeci ta top instituce, ono to tady zaznělo v souvislosti s rozdílem mezi univerzitou a akademií. Tady to bude na úrovni akademie, univerzita a pravděpodobně muzea, regionální muzea.
A to myslím, jako, že může vytvářet ne, tu formu jako závislosti a vlastně jako zavázání se vůči tomu Robkovi ať u straníků nebo u nestraníků. V souvislosti s tím by mě možná zajímalo, jestli jsi měl v ruce vlastně čísla těch straníků v 80. letech. Jo. Je to číslo 3 po konsolidaci dost jako, to je dost běžný na těch všech ústavech, že ty straníky jsou hned, to jsou totálně učištěný. Na tom historičáku na konci 80. let to bylo 50% a to mluvili o obrovských číslech. A mě vlastně strašně překvapilo, že to nebylo víc. Jo, jo. Ta forma kontroly nešla jenom přes tu stranu a zase jsme tý jako toho zavázání se pravděpodobně za to, že já můžu pracovat na té akademii, jo, která i v té jako normalizaci je jako prestižní job. Vlastně. A to nějakou poznámka, nějaké poznámky mám víc, který si necháme na osobní rozhovor třeba, ale já bych byl jako strašně opatrný s tím existenčním ohrožením toho ústavu. Z mýho výzkumu těch jako top pracovišť, který byly jako považovaný za centra revizionismu, se ukazuje, že to byla pro to politbyro a pro ty politicko-stranické elity úplně ta nejzavší a nejkrajnější jako varianta, ty instituce zrušit. Jako byl filozofický ústav na akademii, anebo vůči umělecký svazy byl v jiný jako sféře. Tak bych tedy strašně opatrný, protože ono to odporuje tomu pojmu, který ty používáš, a to je konsolidace. Bych se dovedl představit, že jako součástí konsolidace může být rušení, ale nicméně jako díky za tuhle poznámku. Určitě pocit elitářství tam jako roli hrál a určitě bylo třeba jako důležitou roli v tom zavazování. To byl jako případ, kdy Robek už kalkuloval dopředu s některýma uchazečema o studium na filozofické fakultě a jako minimálně z jejich strany tam mohla být jakoby jako to zavázání v tom, nebo že Hrobka vlastně měli rádi, protože on jim zprostředkoval možnost studovat, která nebyla snadná, protože tehdy existovaly směrní čísla, které byly na řadu oboru velmi malý. A i když se jako samozřejmě pak jako v praxi překračovaly ty směrní čísla, tak už jenom to, že vás takhle jako někdo vzal na ke studiu na katedře, bylo něco prestižního. Jo, stejně pak jako ten příklad, když pracujete pak dál na akademii věd nebo na filozofické fakultě. Já jsem měl otázku ohledně toho propojení vlastně o použití těch pojmů bigmanství a náčelnictví. A vlastně nevím, jestli si přeci ten připravený paper, takže možná ještě dojde k závěru, kde to více proběh. Ale no právě proto, že mi přijde, že já vidím prvky obou těch vzorů a zároveň zůstává velký otázník, do jaké míry, nebo jak přesně se to má používat, protože zároveň určitě si jako nechceš říct, že je to samý. Takže jak je ten heuristická hodnota použití těchto vzorů v jiných společnosti na společnost, do jaké míry lze, nebo je lepší mluvit o čistě moderní záležitosti těchto vztahů a do jaké míry můžeme ty jiné podoby používat. A konkrétně mi přijde, že to se týče těch neformálních vztahů, to podobnost mezi bigmanstvím a tímto systémem je docela očividní, i když zároveň vidíme, že to je běžnou součástí moderních institucí, že jsou ty neformální vztahy, ale možná je pravda, že když koukáme na společnosti, kde to je to hlavní a každý ví, že ty neformální vztahy jsou popřední, to nám něco ukáže, zatímco v naší společnosti je to spíš něco, o čem nemáme mluvit, i když každý ví, že to tak je. Ale to náčelnictví mi přijde, že vlastně ta podobnost je méně jasná, proto mám otázku, že na jedné straně náčelnictví má úřady a formální vztahy a trvalé instituce, ale to sami platí pro velké státy. A
A možná, možná třeba jedna z věcí, které pro mě jsou důležité, když koukám na polynéské společnosti, je právě ty povinnosti, nebo za, já bych řekl, nezávaznost těch podřízených na nadřízený, ale vlastně to, co musí dělat ten náčelník, aby dokázal, že je skutečným náčelníkem, přestože má oprávnění kvůli tomu, že se navíkal do rodiny, do rodu náčelníků, což v tomto případě následovnictví nefunguje, ale vlastně to Robek nepotřeboval následovníky, jako followers, nezískával to jak big man, ale spíš musel dokázat, až náčelník má přerozdělovat věci, které má pod pomoci a jsou určité pravidla, jak to smí, jak to nesmí, kdyby nepřerozděloval správným způsobem, tak to nevykonává svou funkci, ten úřad nedělá dobře. A nevím, jestli to je třeba něco, na čem lze, z čeho lze čerpat pro ten koncept, nebo možná máš trochu jinou koncepci, a tak na to se jsem chtěl dát, právě na tento srovnávání. Díky. To je jako náročná otázka, na kterou nevím, jestli budu schopný odpovědět. Myslím si, že jako hezky ukazuje limity mýho dosavadního výzkumu, ale jak k tomu, jo? Jakože mně přijde, že jako to, z čeho já vycházím, tak to, že mluvím o náčelnictví, tak je tam, se projevuje právě v tom, že tam existuje nějaká permanentní administrativa, byť není to postavený na rodinných vazbách, ale je to postavený prostě na komunistické straně, tak je tam prostě nějaká permanentní administrativa, která už sama o sobě tím držitelům úřadu dává jistou moc. No, to je jako pro mě ta hlavní věc na té analogii. A v případě toho bigmanství, tam já se představuju tak, že součástí toho kalkulu bylo to, že jakoby pěstuje nějaký vlastně jako dobrý vztahy, který dobře už možná jako v 80. letech třeba jako nedávají tak dobrý smysl, ale pořád jsou součástí nějakého konsolidovaného světa, kde ty lidi jsou vlastně v klidu, kde my je držíme zkrátka, nebo musíme je držet zkrátka, ale zároveň proč jim jako nedat trochu tu volnost, jo? Proč prostě nepopustit úzdu, proč jako od všech vyžadovat, aby prostě furt citovali Marxe a Lenina. A to si myslím, jako, že je ta jako osobní rovina těch vztahů, jo? Kdy prostě ten šéf vlastně je schopný nevystupovat jako ten sekerní, jako ten tvrdý konsolidátor, ale tak jako vlastně koukat se jinam, nebo vlastně nevadí mu to. A v tomhle vidím jako to big manství. Ještě jenom, máme posledních jako 7 minut, nechtěl si ještě něco doříct, aby jsme jako tou diskuzí to úplně, ale a pak samozřejmě klidně diskutujeme, ale jenom vlastně tady už v té diskuzi ty věci zazněly. Jo, já mám pocit, že bych tady jenom se vlastně opakoval, možná tady nějaká literatura, ze který jsem dneska vycházel, která je jako zásadní pro tenhle příspěvek. A vlastně děkuju za pozornost a za grilování. Malou poznámku, v dnešní době se rádo zapomíná, že prostě po půlce 80. let začala pozvolna nastupovat Gorbačovova perestrojka. A to mělo dosti hnedný vliv prostě na vztahy mezi lidma hierarchii. To určitě, ale tam je pak důležité ještě jako podívat se, kdy teda jako se tady skutečně projevila. Jo. Protože třeba kdybych vyšel z toho Pullmanova konce experimentu, tak tam to vypadá, že o té perestrojce se tady jako, nebo se to řešilo až třeba v roce 88, což je relativně pozdě. Jo. A tam jsou, já jsem právě některé ty texty, kdy jsem si říkal, jako, že není tam prostě citovaný Marx, a jsem někdy z poloviny 80. letech, tak jsem si říkal, jakou roli tam tohleto politický úvodní hraje, ale přitom je, že možná jako lidi mohli mít jako jinou náladu, lepší tím, že Brežněv není naživu, ale jako nakolik se tohle silně projevilo v tom, že najednou jsem přestal citovat Marx, Engels, to nevím, jo. No, ta perestrojka se zjistila pohledu uplatňovala překvapivě málo a pomalu. Jo. Já znám ve školách, byly na besedách
příslušníci bezpečnostních výborů a mluvili o tom, jak se hlídá dovoz literatury škodlivý ze západu a mluvili v době perestrojky, že teď k tomu ještě přibývá škodlivá literatura jako z východu. Jo. Jako ta perestrojka tady nebyla vůbec nějak jako vítaná nebo samozřejmě akceptovaná. To bylo jako dost problém, protože no a bude asi hodně zase rozdíl oborovej, protože tady dneska není Karolína Jirkalová, která vlastně tohle studovala jakoby v architektuře a stavebnictví a tam se zdá, že v těch ekonomických vztazích naopak teda jako řada věcí, kterou spojujeme si až jakoby s nějakým jako volným trhem a to jako v roce 89 se tady připravila minimálně od roku 85. Jako, to samý no. Struktury, tedy jestli ten ústav byl vlastně ten jako samostatný podnik, jak je to teďka, jo? Že mají jako univerzita, má jenom víčo a fakulty, ne? Když to ústavy akademie jsou jako samostatné, jo? Jestli to za toho socialismu tak bylo, že ten základní podnik byl opravdu ústav a ne třeba jako... No tak o téhle právní subjektivitě jako nemám podnětí, jak to bylo, ale myslím si, že by na tom pramálo záleželo. Protože tam jako, i kdyby byl jako autonomní, nebo by byl jako víc přidružený akademie, tak si myslím, že tam jako byly mocenský procesy nebo páky. Ale na druhou stranu, když se podíváme na třeba na ředitele těch ústavů, to znamená těch jako jiných vzorků vedle roka, tak je obrovská škála vlastně jako situací, které oni rozehrávají. Třeba na botanickém ústavu byl extrémní případ, kdy opravdu ten ředitel Hejný se jmenoval, tak ten měl tak vysokou jako stranickou pozici v UV. On to opravdu jako nebral vůbec ideologicky. On opravdu v tom ústavu já tam zval a vlastně jako zaměstnával opravdu jako chartisty a takhle dál, když už to dál nešlo, založil v Třeboni ústav daleko od Prahy, kam je jako vlastně dával, jo. A neustále mu to jako procházelo, což je až neuvěřitelný. Jo, čili jako reálně jako nominálně autonomie byla nízká těch ústavů, ale vlastně reálně naopak se zdá, že zase vysoká, jo, různý situace. Jo, já jsem jenom chtěl jako říct něco v tom smyslu, že podle mě v té době, bez ohledu na to, jestli by ten ústav byl jako víc nezávislý na té centrále akademický, nebo by pod ní byl víc přidružený, tak by to bylo jedno, protože tam fungoval jako jiný mechanismy toho jako rozhodování a toho jako přikazování. Tak. No, čas na poslední dotaz. Jestli není ještě. Nemožilo si, že byste nějak ty lidi anonymizovali. Já vím, že to je hrozně blbě, protože on je relativně nedávno mrtvý, jo, jeho děti žijou, spousta z těch lidí já znám, jo, že je to takový jako... Já jsem neanonymizoval ty lidi, když s nimi zacházím jako třeba s autorama prací, nebo přesně jako s tím ukázat si, že tam je totiž důležitý ukázat si, že když ty lidi byly vyškrtnuty nebo vyloučeny, což zjistí z archivních dokumentů, tak zároveň ukázat, že jako by měli možnost publikovat a někde je to jako důležitý ukázat jmenovitě. Nicméně, když já třeba citnu z rozhovoru, tak ty anonymizuju úplně a tam, když tam je velmi snadno možný anonymizovat i gender. Mm. Jo. A kde prostě jsem to postavil tak, že ty lidi mě často říkali věci, které byly hodně osobní, hodně soukromí, ty tam ani jako třeba nezmiňuju, ale snažil jsem se úplně co nejvíc jako zamaskovat ty stopy tam. Ale to se propsalo i do toho, jak si to tady prezentoval. Vždycky, když jsi říkal narátor, tak si... No, jasně, a mizovat Robka těžko, když tam Hlaváček nosíš to takhle přímhle, to už by bylo akorát trapný, že? Nejmenovaný za to. Nejmenovaný na polonu. Jak jsi uváděl takovou ty studium těch pramenů, tom archivu toho ústavu, jak moc jsi uvažoval o tom, že některý třeba ty důležitý jako příkazy, co přicházely z toho úle, nebo tak, že jsi prostě jenom to. Že schválně napsat. Jestli to, jestli teda, já nevím, jestli v té době to ještě opravdu takhle bylo, ale... Hele, tam
jde o to, že ty věci se spíš jako překládaly. Jo? Že jsme by asi jako nikdy jen tak netelefonoval a že se to právě jako bavilo přes ty prezidium, které mě je přes historický kolegium a pak ještě jako asi nějak separátně po stranický linii. Jo? Takže asi nevím. No takový nevyšlo ten. Jo, ale je pravda, že třeba spousta komunikace, která tam probíhá jako ať už s nadřízenýma orgánama nebo s nějakýma jako jinýma centrama akademie, třeba když se jako prodlužování smluv, tak jako to byly často věci jako že A4, kde je jenom jedna věta. No. No, takže jako spousta věcí jako drobných fakt jako zapsaná byla. Jo. Tak děkujeme. Ještě jednou.